Krásný dobrý večer. Na CNN Prima News vás vítám u první super debaty lídrů. V červnu si vybereme nové zástupce v Evropském parlamentu. Česká republika jich tam má 21. O tato místa má zájem 30 stran, hnutí a koalic. My jsme do dnešní super debaty tady v Bruselu pozvali 8 z nich. 8 lídryň a lídrů kandidátek. Jak jsme je vybírali? Na základě zprůměrování relevantních předvolebních průzkumů pro volby do Evropského parlamentu a poslanecké sněmovny v maximální možném počtu, který umožňují studia tady v Evropském parlamentu v Bruselu, a to je právě 8. Probereme zásadní témata Evropy, která vás, naše diváky, voliče, nejvíc zajímají. Bezpečnost a migrace, pomoc Ukrajině a Green Deal ve všech jeho úhlech a podobách. Co kandidáti slibují svým voličům, jaká řešení nabízejí pro problémy a otázky Evropy. V následujících 2 hodinách se na to dozvíte odpovědi. Dovolte, abych přivítala hosty dnešní super debaty. Paní Klára Dostálová, jednička kandidátky hnutí ANO, místo předsedkyně sněmovny. Dobrý večer. Krásný večer z Bruselu. Pan Alexandr Vondra, jednička kandidátky Spolu, europoslanec, který působí ve frakci Evropští konzervativci a reformisté a místo předseda ODS. Dobrý večer. Hezký dobrý večer vám i diváku. Paní Danuše Nerudová, jednička kandidátky Starostové a osobnosti pro Evropu, ekonomka a vysokoškolská pedagožka. Dobrý večer. Dobrý večer vám i divákům. Pan Marcel Koleja, lídr kandidátky Pirátské strany, europoslanec z frakce Zelení, Evropská svobodná aliance, kvestor Evropského parlamentu. Dobrý večer. Dobrý večer. Pan Petr Mach, jednička kandidátky SPD a Trikolora, ekonom a vysokoškolský pedagog. Dobrý večer. Dobrý večer. Paní Kateřina Konečná, lídrině kandidátky koalice Stačilo, europoslankyně ve frakci Levice v Evropském parlamentu a předsedkyně KSČM. Dobrý večer. Dobrý večer vám i divákům. Pan Filip Turek, lídr kandidátky koalice Přísaha a motoristé, automobilový závodník a podnikatel. Dobrý večer. Dobrý večer. A pan Lubomír Zaorálek, lídr kandidátky sociální demokracie, vysokoškolský pedagog a místopředseda sociální demokracie. Dobrý večer. Dobrý večer. Díky vám všem, dámy a pánové, že jste přišli. Za vámi sedí vaši podporovatelé. Každý z našich účastníků debaty měl nárok na 3 hosty, na 3 podporovatele. Podle vlastního výběru naše televize do něj nikterak nezasahovala. Dámy a pánové, vítám vás tady. Užijte si dnešní debatu, podporujte kandidátky a předem vám děkuji, že nebudete do debaty nějak nepatřičně zasahovat. Dobrý večer ještě jednou. A pojďme rovnou na první téma, velmi aktuální, protože před malou chvílí, před pár hodinami prošel Evropským parlamentem takzvaný migrační pakt. Je to jedno z velkých témat, hlavní téma, které voliče nejvíc zajímá, a to je bezpečnost a nelegální migrace. Petr Suchoň, který bude v dnešní debatě se mnou a bude provázet jednotlivými tématy, má přehled nárůstu nelegálních migrantů a také trasy, kudy do Evropy nelegální migranti přicházejí. Jedním z nejvýznamnějších problémů Evropské unie je dál nelegální migrace. Agentura Frontex zaznamenala loni téměř 275 tisíc nelegálních vstupů na území unijních států. Čísla přitom nejsou kompletní, chybí v nich prosinec. 3711 migrantů při pokusu dostat se do Evropské unie přitom zemřelo. Existují 3 základní trasy nelegální migrace do Evropy. Nejfrekventovanější je ta centrální, směrem do Itálie, vede přes Středomoří. Loni si vybrala nadpoloviční většina migrantů, 57%. V pořadí další je ta východní trasa přes Řecko a jeho početné ostrovy. Tudy se zkoušelo do Evropské unie dostat zhruba 22% migrantů. A do třetice jde o západní trasu přes Španělsko. Její podíl na celkovém toku nelegální migrace byl loni zhruba pětinový. Co se národností migrantů týče, u centrální trasy má Frontex ve většině případů poznámku ostatní. Na dalších příčkách je Guinea a Tunisko. Přes východní Středomoří přicházejí nejčastěji Syřané a Afgánci. Ze západu jsou to pak hlavně Maročané a Alžířané. Tolik čísla, tolik shrnutí od Petra Suchoně. Krátce k migračnímu paktu. Je to 10 zákonů, na kterém se hledala složitá shoda, nakonec prošly Evropským parlamentem. Já, pane Vondro, začnu s dovolením u vás. Vy jste některé ty zákony podpořil, někde jste se zdržel, některé jste nepodpořil. Já nechci dnešní debatu rozmělnit v detailech toho migračního paktu, jenom 3 z vás jsou europoslanci, ale zeptám se velmi obecně, ale zároveň je to důležitá otázka. Pomůže to, co prošlo dneska Evropským parlamentem Evropě? Protože 10 let jsme slyšeli sliby, že Evropa nějak vyřeší nelegální migraci. Dnes je na stole nějaké řešení. Já se obávám, že to příliš nepomůže. Jo? A to je také důvod, proč jsem celou řadu těch opatření nepodpořil.
Jsou tam opatření, která mohou pomoci, a to byly asi 4 akty, které já a my vlastně mý kolegové jsme podpořili. To znamená vlastně to, co vlastně my dneska ani nevíme pořádně, kdo nám do té Evropy přichází a kdo tady pak se jako pohybuje. Čili jsou tam dobrá opatření, která prostě seberou data, centralizují je, čili všichni budou vědět, kdo je kdo. Ale vlastně řeší to jinak, nebo se to snaží řešit, úlevit těm zemím, které jsou ty frontové, to znamená Itálie, Španělsko, Řecko. A já jim tu situaci samozřejmě nezávidím, jo. Ale podle mě to, problém je to, co tam není především, jo. A ono to neřeší jednak návratovou politiku vůbec. To měl být jako ten 11. akt, ale nad něm prostě nebyla shoda. A bez toho návratového schématu, protože to je to, co se chronicky nedaří Evropě vůbec. Nedaří se to žádným členským státům. Prostě ty lidi, pokud nemají nárok na azyl, expedovat zpátky. A tady bohužel ta shoda nebyla zatím. A pak to neřeší druhou věc. A to je, bych řekl, úplně to nejhorší, jo? Že to vlastně furt tak trochu funguje jako magnet pro ty ostatní. Jenom je to vlastně úleva těch opatření pro ty frontové země. Ale promiňte, velmi krátce a srozumitelně pro diváky. Je čili to, co prošlo dneska Evropským parlamentem, je příliš mírné? Jo, určitě. Tak jak pro koho? Já myslím, že jsou jiní tady, kteří zase to pro ně bylo příliš mnoho. Za mě nemluvte, ale já vám dám prostě to řekněte asi sám. Ale na mě to je příliš málo, jako bych řekl, ten komplex. Podpořil jsem 4, které řeší ten screening, tu kontrolu, ty databáze. A nepodpořil jsem ten zbytek, protože je to na mě málo. Děkuju. A já rovnou navážu vás, pane Kolejo, vy jste dneska také hlasoval. Piráti ty většinu těch norem také nepodpořili, protože je to zase příliš moc, co jsem z vašeho vyjádření pochopila? Ne, to je velmi zkratkovité tohleto a prosím neinterpretovat pana Vondru, já si to řeknu sám, jak to je. Ta čísla jsme viděli, to asi není potřeba opakovat, viděli jsme to včetně čísel, kolik lidí, včetně dětí umřelo na těch cestách. 3711 sem do Evropy. Je to, zase pojďme si to říct na rovinu, je to jako z lidského pohledu naprosto děsivé, jsou to také lidé. Současně vlastně uznáváme to, že ten dnešní systém nefunguje, je potřeba ho reformovat. A to, co to dnešní hlasování přineslo, tak já se obávám, že není nějakým zásadním krokem dopředu. Nedošlo k těm patřičným reformám, které by nám skutečně pomohlo jako těm zemím vlastně ulevit, těm, které jsou ty frontové, tak ani tohle toto dokonce jako nepřináší. To znamená, že vlastně to nepřináší ani žádnou jako pomoc těm uprchlíkům, kteří teda, aby neumírali na těch cestách. Neřeší to prevenci v místě, kde, odkud ty uprchlíci jdou. Neřeší to bezpečnost Evropy. Prostě to nebude bezpečnější pro Evropany. Je tam řada problémů, takže z tohohle toho důvodu my jsme hlasovali proti. Předsedkyně parlamentu paní Merzelová dnes napsala, že to je historický moment, že jste splnili sliby jako evropští poslanci. Přesto, když vás poslouchám, 2 názorové odpůrce v Evropě a v evropské politice, proč je to takové polovičaté řešení? Přece jenom 10 let to trvalo a 10 let je shoda na něčem, co ani jednomu z vás se nelíbí. Ta reforma by musela být vlastně poměrně velká a důkladná, protože je potřeba hlavně reformovat ten takzvaný dublinský systém. Ono to, že ty uprchlíci potom končí v nějakých těch azylových centrech, tam, kde čekají vlastně na vyřízení toho azylového řízení. Pokud je to vlastně ponecháno na těch frontových zemích, kdo vyřizuje ten azyl. A teď jsme jim ještě přidali byrokratickou zátěž, která vůbec ničemu nepomůže. Tak to samozřejmě znamená, že to trvá příliš dlouho to vyřízení, trvá to příliš dlouho rozhodnutí, jestli teda tomu člověku poskytneme azyl, protože na něj má nárok, protože třeba je pronásledován v té své vlastní zemi, anebo že ho posíláme zpátky. Ti lidé se tam mohou radikalizovat a navíc vlastně ty země ani nemají možnost důkladně ty lidi prověřit, protože jich je prostě moc. To znamená, dokud nedojde k reformě tohoto systému, kterému se říká Dublin, tak prostě nebudeme mít žádný zásadní posun k lepšímu ani pro bezpečnost Evropanů. Rozumím, děkuji moc krát, paní Konečná. Vy jste pakt nazývala a nazýváte paskvilem. Velmi jste kritizovala ministra Rakušana, který ten pakt vyjednával za Českou republiku. Česká republika se potom při tom hlasování v Radě Evropy zdržela. Opravdu to nepomůže Evropě, alespoň v něčem. Říkala jsem to, ta
dohoda se nerodila lehce, byly tam rozpory mezi členskými státy, ale není lepší něco než nic? Ten migrační pakt je hodně o bezpečnosti. Já jsem dnes hlasovala pro jednu jedinou věc toho migračního paktu a ta se týká trestných činů a výměny informací o vlastně trestných činech u těch lidí. To znamená, aby jsme vůbec věděli, jako kdo tady jde a to zároveň s třetími zeměmi. Pro nic jiného jsem hlasovat nemohla, protože tohle mi přišlo právě z pozice bezpečnosti velmi důležité, protože ve chvíli, kdy my se budeme bavit a ve všech těch částech migračního paktu byla zmíněna ta povinná solidarita, tak to znamená prostě nebezpečí pro evropské občany. To se tam nevyřešilo, protože ve chvíli, kdy v podstatě způsobíte, že v nějaké fázi za ty lidi budete, buď to je budete muset přijmout, nebo za ně budete muset zaplatit, a nebo v tom posledním případě stejně budete muset přijmout, tak považuji za selhání vlády, která velmi ráda mluví o bezpečnosti, že se proti tomu daleko víc nevyhranila. Já to teda od začátku považuji za selhání ministra Rakušana, ale pak už jsme všichni věděli, že je to průšvih. A já prostě do dneška nechápu, proč se vláda nepokusila udělat blokační menšinu na radě, tak, abychom některým těm největším průšvihům ještě zabránili. Já za bezpečné nepovažuju to, že budu mít povinnou solidaritu, kde mi tady ti lidé prostě budou přiděleni a já nebudu vědět, co s nimi. A hlavně všichni vidíme, jak to vypadá s těmi migranty, jak se zhoršuje bezpečnost těch jednotlivých zemích. To znamená, za mě je tohle prostě paskvil, zatím si stojím a myslím si, že je velká chyba, že česká vláda podlehla kouzlu ministra Rakušana a v podstatě mu to odmávala, tak jak on si řekl. Děkuju mnohokrát a já přijdu k vám, paní Nerudová, k vám potom také paní Dostalová za opozici samozřejmě. Paní Nerudová, v té obecné rovině, než se dostanu ke kritice, která tady zazněla na adresu Víta Rakušana, je to dobrý pakt, je to dobrá dohoda, která pomůže Evropě? Evropa migraci řešit potřebuje, takže já jsem vděčná alespoň za to málo, co dneska prošlo. Nicméně sdílím pohled ten, že některé věci jsou upraveny nedostatečně. Například řešení migrace v těch zemích, kde ta migrace vzniká. Daleko větší ochrana vnějších hranic Evropské unie. Myslím si, že je to první výkop, je to začátek a potřebujeme si uvědomit 10 let. 10 let. Trvalo to, než jsme došli tady k této nějaké úplně bazální a minimální shodě. Teď si představte, že dneska tady populistické strany akorát straší. Žádní migranti tady nejsou. Což jeli jsme uprchlíky z Afriky. Kudy jste přijela do Bruselu? Promiňte, děkuju, že nezasahujete, že se neskážete do řeči. Promiňte, pane Machu, dostanete prostor. Paní Nerudová, vidíme velké problémy v zemích Evropy. Ano, Německo, když Francie, Belgie, Nizozemsko. Když před pár lety žádalo, nebo když v rámci těch kvót před pár lety chtělo 1000 migrantů Rumunsko, tak ve skutečnosti tam byly jednotlivé osoby, počítali se na desítky, protože do Rumunska nikdo nechtěl. Ale co já jsem chtěla říct, tak my se musíme připravit na to, že nás bude čekat klimatická migrace. A to se tady nebudeme bavit o takových číslech, které tu máme dnes, ale o zásadně jiných číslech. Třetina kontinentu afrického bude neobyvatelná. Takže toto je úkol pro další Evropský parlament. No a je na voličích, aby si zvolili nikoli populisty a extremisty, ale aby si zvolili aktivní lidi, kteří budou aktivně chtít tvořit tady tento předpis, který velmi nutně potřebujeme. Ke kritice Víta Rakušana, migrační pakt byl dohodnut za našeho předsednictví. Vít Rakušan ho doma nějak prezentoval. Slyšíme silnou kritiku od opozice parlamentní, jako je ANO, SPD, ale i neparlamentní. Ale slyšeli jsme i kritiku od vašich koaličních partnerů doma ve vládě, že to pan ministr nedobře odpracoval, že měl hledat blokační menšinu. Vy jste spokojená s tím, jak to celé probíhalo, jak probíhala ta veřejná debata, jakým způsobem to pan Rakušan komunikoval. A pak znovu připomínám, vláda se zdržela a bylo to lehce nesrozumitelné. Pro voliče. To je samozřejmě otázka na Vítka Rakušana, o kterém tady všichni mluví a on tu není a nemůže se bránit, ale obecně... Proto dávám prostor vám, kandidujete obecně, za hnutí, kterému on předsedá. Obecně měl souhlas vlády, to, že se potom vláda zdržela, bylo z toho důvodu, že se tam dostaly věci, se kterými prostě vláda nesouhlasila a připadaly jí stejně jako nám tady nedostatečné. Proto se nakonec v radě vláda zdržela. Ale já myslím, že Česká republika dokázala vyjednat to, že Česká republika bude považována za tu zemi, která čelí migračnímu tlaku právě kvůli tomu, kolik jsme přijali ukrajinských uprchlíků. To je návrh, který vytvořila Česká republika a byl přijat. A neměl hledat pan Rakušan blokační menšinu
aby zablokoval návrh, který je podle mnohých i podle některých koaličních stran nedostatečný? Já myslím, že vytvořil teď pracovní skupinu na ministerstvu vnitra, protože i on sám vnímal tu urgenci toho, že aspoň minimální úpravu migrace na úrovni Evropské unie prostě musíme mít. Děkuji mnohokrát. Paní Dostálová, přecházím k vám. Pro hnutí ANO je to velké téma. Svolávali jste i doma v poslanecké sněmovně mimořádné schůze. Vy jste dnes napsala, že se z toho Evropa bude vzpamatovávat dekády. Nemá pravdu, ale paní Nerudová a další, kteří říkají, je to začátek, máme na čem stavět. Tak já jsem moc ráda, že paní Nerudová tady řekla to, co řekla, protože aspoň voliči vidí, koho opravdu nemají volit. Protože pokud tady někdo popírá, že jsou migranti v Evropě, pokud tady někdo nechá schválit migrační pakt a zároveň straší tím, že se bude samozřejmě zvedat ty migranti z pohledu klimatické hrozby a tak dále, tak prostě je to obrovské nebezpečí pro Evropu, to, co se dneska schválilo. A já opravdu jako doufám, že hnutí STAN bude mít aspoň nějakou sebereflexi, že pan ministr Rakušan z toho vyvodí odpovědnost, protože já prostě, když jsme si vlastně poslechli i stanovisko třeba paní komisařky Johansson, která říká, že největší díl na migračním paktu odpracovalo české předsednictví a pan ministr Rakušan, ten vlastně přijel jako hero do České republiky, co se mu podařilo, pak vlastně viděl, co vlastně v tom migračním paktu všechno je. Není tam ani žádná výjimka pro Českou republiku, Ukrajinu, nic z toho, obelhal vládu České republiky. Místo toho, aby pan premiér... Obelhal je poměrně silné slovo. Obelhal, protože on skutečně i na půdě poslanecké sněmovny deklaroval, že to tam je a já to tady můžu ukázat na kameru. Tam není ani slovo o České republice, ani slovo o Ukrajině. A my si musíme uvědomit, že Ukrajina vlastně pod dočasným rámcem do března příštího roku. Celý migrační pakt začne platit až za 2 roky, což už Ukrajinci budou úplně v jiném režimu v České republiky, takže se nás to nebude týkat. A pokud tady paní Nerudová říká, že to můžou být další tisíce a stovky tisíc lidí, tak já jenom upozorňuji na to, že Česká republika, pokud budeme muset mít ty přidělené migranty, tak já vám to schválně ukážu, protože aby... Legraci. Tohle jsou detenční zařízení v České republice. Máme je pro 1000 osob. Ale nám se taky může stát, že jich tady budeme mít 10 000 těch osob. A co s nima budeme dělat? Takže je to obrovské ohrožení v Evropě. Děkuji mnohokrát. Jestli dovolíte, já dám prostor vám všem. Je vás tady 8. Potom vypořádáme tady ty názorové střety. Nemusíte se bát, dostanete prostor. Pane Machu, migrační pakt není lepší něco než nic. Evropa se na něčem shodla. Co dál? No ne, jestli není lepší něco než nic. To něco, co právě schválili, jsou migrační kvóty, možnost zaplatit výpalné 500 000, když se rozhodneme místo migranta zaplatit tady tu pokutu, anebo v případě, že komise stanoví, že se jedná o mimořádnou situaci, tak povinné přijímání těch migrantů. To tam je. Musela by říct paní Nerudová, jako jak se jmenuje ten dokument, o kterém mluvila, že máme výjimku, protože tady máme Ukrajince, protože nic takového není pravda, není tam ani slovo o Ukrajincích a České republice, prostě to není pravda. A my jako SPD a Trikolora budeme iniciovat kompletní zrušení toho migračního paktu. Já už jsem tady v té věci vedl jednání a já myslím, že samozřejmě Vít Rakušan, který už za našeho předsednictví tam vozil tady ty návrhy s těmi kvótami na jednání rady, tak on to tam asi nevozil ze své vůle, ale byla to celá vláda pětikoalice, která mu to musela schválit. A pro Českou republiku to je, já vysvětlím, proč to nechceme, protože my pozorujeme, že není pravda, že by tady nebyli migranti. Stačí takhle se projít tady pryč z budovy toho Evropského parlamentu a budeme je potkávat. Jsou jich tady miliony a jsou tady čtvrtě, kam se jako normální člověk neodváží jít, kde je to líheň radikálního islamismu, kde ty lidi nemají motivaci vůbec se žít s naší kulturou. Naopak oni si žijou svoji kulturu a považují i ty hostitelské země vlastně za nepřátelské. Takže my si nechceme takhle nechat zničit Českou republiku a musíme proti tomu migračnímu paktu dál bojovat. Myslím, že diváci to téma sledují a znají. Pane Machu, vy říkáte,
zasloužíme se o to, že zrušíme migrační pakt. Já se na to budu ptát dnešní večer mnohokrát, pokud takový slib dáváte. Jak to chcete udělat? Jsme členem 27. A pokud to nemá zůstat jenom plochý, planý slib, že něco zrušíte, tak mě prosím řekněte konkrétně, jak to uděláte. Tak já už o tom právě tím, že jsem dneska na vaši debatu jel do Bruselu, tak jsem to mohl využít k jednáním a já jednám se zástupci těch jednotlivých delegací, to znamená stran v Evropském parlamentu a snažím se nacházet maximální shodu pro to, aby se ten pakt zrušil. On dneska neprošel nějakou zázračnou většinou a ta naše frakce... Bylo to velmi těsné, počítali ano, se všechny hlasy. Ano, a ta naše frakce posílí, skoro každá strana v naší frakci posílí a já budu přesvědčovat, já budu rád, když budou ti přítomní zde, pan Kolaja, protože to považuji za příliš měkké, pan Vondra, i když to Fialova vláda schválila, tak já budu, ne, jsem, já, jako, já tak jako tady jednám se všema, já říkám, že doufám a já to říkám voličům, že se všema budu jednat, všechny budu přesvědčovat, aby hlasovali v tom příštím parlamentu s námi proti tomu migračnímu paktu, to znamená v podstatě pro návrh na jeho zrušení. Děkuju mnohokrát, pane Zaorálku, půjdu k vám. V roce 2015, když byl vrchol migrační krize, jste byl ministrem zahraničních věcí, když dnes vidíte, co po 10 letech prošlo po velmi náročných diskuzích tak to hodnotíte jak? Pomůže to Evropě? Já si myslím, že to nepomůže, protože my si nepřiznáváme tu základní schizofrenii, kterou je Evropa postižena ve vztahu k migraci. Ve skutečnosti to není tak, že to není ve skutečnosti tak, že my mluvíme pořád o ilegální migraci. Já nevím, jestli se ví, že do Evropy v loňském roce přišlo 3,4 legálních migrantů. 3,4 milionu legálních migrantů. Ve stejné době, kdy paní Meloniová bojovala proti ilegální migraci, tak v italském parlamentu se schvalovaly zákony za uvolnění legální migrace. Ilegálních migrantů je v Evropě 3 až 4 milionů. A dokonce, víte, paradox je v tom, že vlastně v Evropě je pátá kolona. Veliký biznis, který v podstatě stojí o migranty. A nejenom legální, dokonce i ty ilegální. To je ještě levnější pracovní síla. A já vám řeknu názor, který jsem říkal v roce 2015, protože tehdy vlastně jsem toho byl neustále svědkem na Radě ministrů zahraničí, jsme se neustále přetahovali. Středomoří, Francouzi, Španělé chtěli projednávat migraci, protože byla migrační krize. My jsme chtěli zabývat se Ukrajinou. To byla otázka toho prvního konfliktu na Ukrajině. V podstatě to bylo velké dohadování a velké vyjednávání. Když my jsme prosadili Ukrajinu, tak oni museli jsme potom Středomoří. Já jsem tehdy navrhl toto. My jsme řekli, že jako Česká republika nejsme schopni přijmout žádné kvóty, co se týče dovozu migrace z Afriky nebo z jihu, protože jsem řekl, jednak 90% lidí je proti a nejsme schopni zvládnout jejich občanskou integraci. Dokonce, když jsme jich tady vzali třeba 150 křesťanů z Iráku, tak za 6 týdnů byli pryč. Rozumím. A proto jsem navrhl, a to je ten můj návrh. Řekl jsem, že moje řešení je v tom, že musíme vytvořit v Evropě ne všechno z jednoho centra, východní zónu. Dokonce jsem řekl, že obávám se, že když něco vznikne na Ukrajině, tak my se pak budeme starat o ty, co budou přicházet z východu a nebudeme chtít po Itálii, aby nám pomáhala, protože to budeme muset zvládnout sami. Pro nás integrovat prostě Ukrajince daleko snadnější, než integrovat někoho z Afriky. A řekl jsem, že řešení migrace je ve vytvoření dvou celků. To znamená ne jedno centrum, ale dva. A každý se bude věnovat tomu, kde má specifika, kde má vazby, kde má koloniální minulost a podobně. Pane, já si to myslím celou dobu. Pane Zaorálku, to, co dneska prošlo, výraz povinná solidarita, některé strany to interpretují jako skryté kvóty. Jak to vidíte vy? To je pořád to stejné. Jako já nemám mandát, když jsem za Českou republiku, abych souhlasil s tím, když občané vlastně nechtějí přijmout tuto. Oni vidí plno příkladů Saint-Denis ve Francii, Marseille, že tento typ migrace se prostě nezdařil. A já přece nemohu chtít, aby do České republiky přicházelo 70-80 tisíc, anebo 40 miliard zaplatit. 70-80 tisíc ročně znamená, ve Švédsku to bylo 150 tisíc za dva roky a rozvrátilo to švédskou politiku. Já přece nemohu jako politik na sebe vzít, že budeme čelit něčemu, co de facto úplně změní tu zemi. Takže jste hlasovali. Děkuju mnohokrát. Děkuju, pánové. Vy jste to na tom hlasování podpořili. Já jsem tady dneska za sociální demokracii. No a paní Maxová tady je taky za sociální demokracii. Říkám, že za sociální demokracii vám říkám, co budu prosazovat. Projekt, který prosazuju celý život od roku 2015. Migrace se nedá řešit z jednoho centra, jako tak, jako děkuju. Podle mě i celá řada věcí jste vaší se nedá řešit. Děkuju, děkuju pane Machu, já vám dám prostor pro debatu. No končí, tak jste jim mohl poprosit, aby hlasovala proti. Děkuju, pane Machu. Pane Turku, prosím k vám, to, co dneska prošlo Evropským parlamentem, vy slibujete voličům, že budete hlasovat proaktivně a navrhovat striktní přísnou ochranu hranic a tak dále. To, co dneska prošlo, je to začátek nebo je to konec řešení toho problému? Slyšíme tady různé názory. To samozřejmě není vůbec řešení toho problému. Naopak jsou tam jednoznačně popsané kvóty, akorát jinými slovy. Je to
z těch 10 zákonů 44 článek 3. Je to prostě, jsou to popsané kvóty, je to přerozdělování migrantů po celé Evropě a my tu historickou zátěž neneseme. My jsme nikoho nekolonizovali, my jsme si neudělali sociální systém jako v Německu. V roce 2015 do Německa přišlo přes 1,5 milionu lidí a 46% z nich nikdy nebyl aktivních na pracovním trhu. Nikdy. A v roce 2023 přišlo, já nevím, přes milion 22 přišlo 900 tisíc, z toho jenom 200 tisíc žen. Prostě ta migrace tady je a říct, že tady nejsou žádní migranti, je stejná lež, jako když někdo řekl, jako když pan Rakušan řekl, že to neobsahuje kvóty. Já vám dám prostor, paní Nerudová. Evropská unie je z velké části, z velké míry postavená na solidaritě. Jak být solidární se zeměmi, které jsou na tom vnějším prstenci Evropské unie? Jak to udělat? Protože migrace prostě je jev, který je. Jak to udělat bez toho, aniž by země byly nějak solidární? My samozřejmě můžeme jako solidárně pomáhat, jako tím, že budeme pomáhat hlídat vnější hranice a tak dále. A není tohle to, že si přerozdělíme migranty, kteří nechtějí k nám. To je prostě obchod s lidmi a samozřejmě by to měl být správně boj i s neziskovými organizacemi, které jsou schopny vyrvat toho uprchlíka pomalu z italského moře jako vést ho k nám. Jo. A jsou to většinou německé neziskovky a tak dále. Italové, Řekové samozřejmě jsou právě naštvaní. Ale tohle to není řešení té situace, to je podpora té situace. Děkuju mnohokrát. Všichni jste dostali prostor. Pojďme o tom diskutovat. A já s dovolením dám prostor paní Nerudové jako první, protože na vás se tady sesypala silná kritika jednak za postup Víta Rakušana, za jehož hnutí také kandidujete, a jednak proto, co jste řekla, že tady nejsou migranti a vidíme problémy v západní Evropě, vidíme velké problémy v Německu. Migranti nejsou v České republice. My se tady roky strašíme migranty v České republice a nikdo v České republice nechce být, protože všichni chtějí být v Německu. A já myslím, že ta diskuze tady ukázala jednu velkou věc. Ta diskuze prostě ukázala, že jsou zde prázdná hesla o tom, jak všechno zrušíme, ale nikdo nenabízí řešení, co udělat. A já vám tady položím tu bazální otázku. Jste pro posílení vnějších hranic? Jste pro detenci? Jste pro to, abychom migranty vraceli? No tak pak jste všichni pro migrační pakt. Teď se vykročilo jednou nohou. To dokončení a to řešení té situace je na dalším Evropském parlamentu. Ale říkat tady, že to zrušíme, aniž bychom nabízeli jakékoliv řešení, je prostě populistické a lidi to nezajímají. Lidé v regionech chtějí slyšet, jak se tato situace vyřeší. Takže já znovu říkám, musíme posílit výrazně vnější hranice, musíme velmi rychle ty uprchlíky vracet zpátky. Evropa musí jasně říct, že ten blahobyt, který jsme si tady vybudovali, takže ho máme kvůli tomu, že tu respektujeme nějaká pravidla a máme nějakou kulturu. A chce-li k nám někdo do Evropy přijít, no tak pak mu jasně musíme říct, že ta pravidla bude respektovat, že bude respektovat tu kulturu a hlavně, že bude na ten blahobyt přispívat. Nerada skáču do řeči, ale když vidíte zkušenosti z evropských zemí, z Německa sousedního, tam se to prostě nepodařilo. Německo samozřejmě Francie, není příklad, Belgie. Ale máme příklady, které můžeme jmenovat, například Dánsko, kde se to povedlo. Které má velmi přísnou migrační politiku. Které má velmi přísnou migrační politiku a Dánsko může sloužit jako příklad. Protože lidé nechtějí slyšet, že něco nejde. Lidé chtějí slyšet, jak se to udělá, protože ten problém tady je. Děkuju mnohokrát, paní Dostálová, potom pan Turek. Dávám prostor všem, prosím, co nejstručnější samozřejmě reakce. Děkuju. Tak, já se omlouvám, ale to se prostě fakt nedá. Já se teda po těch slovech, co jsem teď slyšela, se vůbec nedivím, že to dopadlo. Co máte konkrétně na mysli? Dopadlo tak, jak to dopadlo, protože když se v tom neorientuje ani zástupkyně hnutí STAN, jehož guru to schválil prostě v rámci samozřejmě Rady EU a prostě ten migrační pakt připravil s ministry vnitra v rámci té rady, tak je to těžký. Celý ten migrační pakt, paní Nerudová, je totiž o tom, mám migranta na pláži a Evropo, starej se. A to, co vy říkáte, tam právě vůbec není. Ochrana vnějších hranic, návrat politika. Nic z toho tam prostě není. Proto my si myslíme, že se to vůbec nemělo dneska schválit. Mělo se to celý v podstatě dát asi novému parlamentu, kde doufám teda budou lidé se zdravým selským rozumem a budeme se právě zabývat tím, jak ochránit ty vnější hranice, jak nepřipustit, aby ty uprchlíci vůbec dopluli na ty pláže Řecka, Španělska,
Maďarska, Itálie a tak dále. A ne, že tady dneska schvalujete vlastně nařízení, který se jmenuje Search and Rescue, najdi mě a zachraň. A ještě tam je napsáno, že když ho zachrání na lodi, tak bude prioritně odbaven do Evropské unie. No to je něco tak příšerného, že vůbec nechápu, jak může někdo se zdravým rozumem vůbec tohle to hájit. Mnohokrát. Pane Vondro, zaznívá tady silná kritika vlády za to, že to podcenila. Sám jste naznačil na vaší tiskové konferenci, že to nedobře pan ministr Rakušan odpracoval. Vidíte to, co je popsáno v paktu, jako kvóty, jako třeba přemalované skryté kvóty? Ne, tak přerozdělovací kvóty tam nejsou, ale je tam to vykupování. Je tam to vykupování se z těch kvót. A kvóty tam nejsou, jsem, tam vykupování já jsem, se. My se hlasovali proti tomu vykupování. Prostě proto, že dokud ten migrační balík nebude obsahovat i návratovou politiku a dokud v Evropě se nezmění celkově sociální systém tak, že přestane ty nelegální migranty lákat dovnitř, jo, to znamená, Německo tady musí změnit hodně, Holanděni musí hodně změnit, Francouzi už na tom pracují, Dánové to změnili a najednou nejsou cílovou zemí. Jsou jo. Velmi přísní, jejich pravidla jsou velmi přísná a já na myslím si, že velmi tomu mohou pomoci ty volby, protože ty standardní politické strany, které jakoby hájejí tu vítací politiku, tak ztrácejí logicky, protože lidi mají strach, že to skutečně může destabilizovat demokracii, ohrožovat i svobodu tady v Evropě. A jasně, máme problém se suchem v Africe, ale představa, že se jako 500 milionů Afričanů přemístí jako do Evropy, je prostě mimo jakoukoliv realitu. Přeci spíš jde o to, Izraelci třeba taky žijou jako v pouštních oblastech, ale umějí si s tím nějakým způsobem poradit, tak jde o to, aby se to naučili i v Africe přeci. Jo? A pokud je o vládu, Já jsem říkal, že jsem nezaznamenal pokus, aspoň veřejně jako sledovatelný, že by pan ministr vnitra nějakým způsobem se pokoušel třeba to, co my jsme dělali s Martinem Kupkou, když byly ty auťáky. Rok práce hledat blokační menšinu. V zájmu objektivity, jako říkám, že tady je to těžší, protože je těžký hledat dostatečný množství spojenců, protože ty země na jihu se chtějí zbavit toho, co se na ně valí. Ty země na západě už toho mají plný brýle a to jako není pravda, že by nebyl problém s migrací. To tady v Bruselu vidíme dnes a denně. Jo? A pak jsme my, kteří se bojíme, celkem oprávněně, když budeme opakovat ty chyby, co udělala západní Evropa, tak ten problém bude mít taky. Ale zase paní Dostálová, jo, byl bych opatrný, jo, vy svoláváte mimořádnou schůzi v Praze parlamentu, tak se jenom podívejte, jak se tady kdo dneska hlasoval. Hnutí ANO, Andrej Babiš, vy jste tam možná jako nebyla tehdy jako v čele, jo, ale Andrej Babiš, tady ta jeho šestka, kterou jsem donesl do Evropského parlamentu, tak prosím pěkně, paní Maxová, která pak utekla k ČSSD, tak ta hlasovala jako pro. Jo, ty nejkontroverznější věci. Ale my jsme nehlasovali pro pane Vondro, další dvě dámy z vašeho týmu, jo, ty se zdrželi, tak ty se zdrželi stejně to, co tak. Udělá vláda, takže já jako jsem děkuju mnohokrát, pane Vondro. Za to, že se zdrží. Ale váš pan Niedermayer hlasoval pro Boha, tak děkuju. Hlasoval pro. Děkuju mnohokrát, já jsem na začátku slibovala, že nebudeme migrační pak utápět v detailech, pane Míšo. To není detail, kdo hlasoval. Děkuju mnohokrát. Dostanete všichni prostor, nemusíte se hlásit. Pan Turek, potom pan Zaorálek, všichni ještě dostanete prostor. Pane Turku. Každý jinak. Jednu výjimku jsme hlasovali stejně. Tak, když to vy to máte 3-3. To definuje vaši kandidátku, prostě to kočko pes. Pan Vondra sebou má na kandidáce pana Niedermayera, který dnes hlasoval pro. Takže ty volby to opravdu hlasovali jinak, my jsme se dohodli. Dobře. Tak jenom 20% říkala. Vaším stanovisku. Tak si říkáš na sebe, ale ne na jiný. 50% původního výsadku od 300 tisíc lidí nebo 400 tisíc lidí meziročně víc jako migrantů. Prosím. Děkuju. Je vás tady 8, máme tady publikum, je tady docela velké teplo. Chápu, že emoce jsou nahoře. Nechte prosím mluvit pana. 100 tisíc víc migrantů. A je v Německu jich registrováno nebo nalezeno o 20 nebo 19% méně než rok předtím. To znamená, že to číslo je obrovské, které je mimo Německo a už nejenom Německo je cílovou zemí. A jenom mimochodem mojí kolegyně tady v Horním Rakousku zavraždili kolegu v migračním centru.
Takže tohle to jsou totální lži. Popisujete situaci, o které se dnes a denně píše v novinách v Německu. Jsou to palcové titulky, jak stoupá kriminalita Němců, co nemají nebo obyvatel, co nemají německý pas. Mě zajímá to řešení. Co lidem nabízíte, protože říkáte, budeme hlasovat proti. Řešení je inspirace tím dánským modelem, který s tím migračním paktem nemá nic společného. Takže souhlasíte s paní Nerudovou? Ne, paní Nerudová neví, co v Dánsku dělají, evidentně, protože to s tím migračním paktem nemá nic společného. To je deportace bilaterální dohody Servando. To znamená, že tam přijde migrant, oni mu můžou sebrat dokonce jeho osobní věci, včetně telefonu, kterými oni dokážou nějakým způsobem kompenzovat náklady na to, že ho pošlou do Rwandy. To, že se tam potom dějou další věci, že samozřejmě Uganda z nich dělá další cesty, to je jako jiná věc, ale tohle to je dánský model. A v Rakousku zase děje to, že v azylovém centru oni musí brát v některých zemích Rakouska, musí brát veřejně prospěšné práce. Děkuji, nechám reagovat paní Nerudovou, protože. Tak kritika mířila přímo na vás, poprosím stručně, ať se dostane na pana Zaorálka, paní Konečnou i pana Macha. Já už jsem tu několikrát zmínila to, že musíme řešit tu migraci v místě. To za prvé, ta dohoda s Rwandou a Spojeným královstvím, tak teď byla u soudu. Nicméně ano, touto cestou můžeme postupovat, ale to Dánsko je unikátní z jiného důvodu, které tady nepadlo, protože asi se nikdo jako nezabýval podrobně tím, že v Dánsku má velký počet a měl velký počet migrantů, ale takový problém jako v Německu tam neměli. Proč? No, protože oni měli zákon, že nemůžou vzniknout geta, tak jak vznikly v Německu. A to je jedna z věcí, která je nesmírně důležitá, aby byla součástí těch nových věcí, které bude řešit nový parlament evropský, který bude zvolen. A já pevně opravdu věřím a doufám, protože ta diskuze tady sama vidíte, že je mimořádně destruktivní, protože nikdo není schopen říct ten svůj návrh. Ano, máme tu migraci a já říkám, zaplať pán Bůh, že aspoň něco minimálního vzniklo a teď bude na novém parlamentu, aby to dopracoval. A že Děkuju. Vznikla pracovní skupina. Děkuju mnoho. Promiňte, já to ještě dokončím. Ta pracovní velmi skupina vznikla zkusím. Právě proto, že okamžitě chce ministr pracovat na tom, aby co nejdříve mohly být předloženy tyhle věci a nový parlament se tím mohl znovu zabývat, protože to považuje za klíčové. Děkuju, dohodněme se. Paní Konečná, potom pan Zaurálek, potom pan Mach, prosím. Pan Kolea samozřejmě také nezapomenu na vás. Já chci říct, když máte špatný základ, tak na tom nebudete nic správného. Já chápu, že dneska nemáte svůj notýsek, že tam nemáte své poznámky, abyste se do nich podívala a reálně zjistila, co vám možná pan Rakušan napsal, protože to, co jste řekla, je lež. Tam prostě nic o návratové politice není a ono je to o tom, aby se ti lidé vůbec do Evropy nedostali a pokud se dostanou, tak aby velmi rychle, ale velmi rychle byli prostě vyhoštěni tam, kam patří ve chvíli, kdy nemají v Evropě co dělat a to v tom migračním paktu není. Paní kolegyně, jako chápu, že je to složité téma. Fakt, příště klidně vemte deníček, je to dobrý, my jsme to všichni viděli, že si v tom umíte nastudovat, ale prosím vás, jako neblázněte v tom ty lidi, že se nic neděje. To je samozřejmě obrovský průšvih. My máme volný pohyb osob. Ani dělení Evropy na východ a západ nic neřeší. Ti lidé se tady budou moc pohybovat celá volně. A já považuji za obrovskou chybu, že se v Evropě prostě nenašla většina a pan ministr ji neinicioval, která by v tuto chvíli jasně řekla, že žádný další migrant nepřijde. A pokud mluvíte o tom, a my jsme to tady několikrát slyšeli, já bych ráda sdělila jediné. Ano, spoustu domácích úkolů si musíme udělat doma. Ale ve chvíli, kdy na vnitru vládne dozimetr, tak to jde prostě dost těžko, evidentně. Děkuju mnohokrát, pane Kolejo. Mohl bych skorigovat jenom, protože pojďte se... Velmi krátce, já vám dám prostor, pane Zaorálku, prosím. Dáte. Velmi krátce, dám vám prostor, slibu. Já teďka se obrátím na pana Koleju, zaznívá tady silná kritika Víta Rakušana, Danuše Nerudová to tady schytává, dám vám prostor, jestli se chcete zastat ministra Rakušana, jestli udělal dobrou práci na migračním paktu. Připomínám jenom pro diváky, že koalice PirSTAN se ucházela o hlasy voličů a jste ve vládě. Tak tuhle otázku jsem úplně nečekal, ale klidně vám na ní odpovím samozřejmě. Já si myslím, že tady určitá kritika na adresu pana ministra Rakušana je na místě, protože a teď musíme trošičku vysvětlit, jak vypadá ta legislativa. Jestli někdo očekává, že v té legislativě je napsáno něco konkrétně o České republice nebo konkrétně o uprchlících z Ukrajiny, tak to je samozřejmě hloupost. To tam jako v té legislativě ani být nemůže. Tam je popsán nějaký obecný mechanismus. Tam jde o to, jakým způsobem tento obecný mechanismus je interpretován. A pan Rakušan, který jezdí na to vyjednávání, tak celou dobu vlastně tvrdil, že se do toho započítávají ti uprchlíci z Ukrajiny pro Českou republiku. Interpretaci toho mechanismu, který je popsán v té legislativě. Tak nicméně, my jsme se na to ptali,
přímo komisařky Johansson a Evropská komise je vlastně zodpovědná za to, jakým způsobem se bude interpretovat ten právní text, tak nám řekla, že teda se to tam jako rozhodně nezapočítává. Takže to si myslím, že skutečně nebyla úplně příliš dobrá práce pana ministra Chybka. Rakušana. Otázka, kterou já bych rád položil paní Nerudové, je, jak by vlastně hnutí STAN hlasovalo, protože jejich zástupce, jestli si dobře vybavuji, tak na tom hlasování nebyl přítomen nebo nehlasoval, neviděl jsem ho na výpisu toho hlasování, jsem se správně díval. A vy říkáte, že jste ráda, že teda aspoň něco prošlo, tak jak byste vlastně hlasovali? My víme, že tady částečně spolu hlasovalo pro a částečně proti. Socialisti tak ty byli pro, ale vlastně nevím, jak byste hlasovali vy. Velmi krátce jedno slovo a prosím, pane kolego, doufám, že to budete i vy ostatní respektovat, když se budete všichni tady vzájemně pokládat otázky, tak v 11 hodin odsud neodejdete. S dovolením prosím, když já to necháte na mě, otázky. Krátká odpověď, potom pan Zaurálek, potom pan Mach. Krátce paní Rudová, mířilo to na vás, ale děkuji, že se s tím takto vypořádáme. Děkuji za dotaz, ale já nejdřív ještě odpovím pro ty, kteří mají problém poslouchat a rozumět tomu, co je řečeno. Tak já znova zopakuji, který je návrh náš. My navrhujeme, aby v rámci řešení migrace znovu, a neřekla jsem, že to je součástí toho, co bylo schváleno, aby byl posílení kontrola vnějších hranic, abychom řešili migraci v místě, aby se zrychlila detence a tak dále. Děkuju, jsou věci, o kterých se opakujeme. Děkuju mnohokrát. To je naše řešení. K vaší otázce. Ano, některé z těch věcí bychom podpořili, protože znovu opakuji, naším cílem je tvořit, nikoliv bořit, my nejsme populistická strana. To bereme jako minimální základ a že v dalším období o tom bude Evropský parlament znovu jednat. Pan Zaurálek, prosím. Jedno upozornění, tady se všichni ohánějí vnější ochranou hranice. Já bych chtěl upozornit, že většina ilegální migrace není přes Středozemní moře, ale je to prostě, že někdo má vízum, vyprší mu a zůstane tady, to je daleko čas. A druhá věc, kterou jsem chtěl říci a nesmím teda na ní zapomenout, to je to, víte, tady vlastně já řeknu, co není pozice sociální demokracie. To není to, co říká pan Rakušan, který předvádí takovou tu typickou hru, že přijme vlastně určitou věc na jednání příslušné rady, pak přijede do Česka a řekne, že s tím nesouhlasí. Jako já bych chtěl připomenout, že sociální demokracie, když jsme byli, já jsem sám použil práva veta a premiér České republiky jediný, pokud tím použil práva veta a zastavil kvóty. Jako to znamená, my jsme až jsme k soudu kvůli tomu. Takže tohle je pozice sociální demokracie, jako to je jediné hlasování, které vám mohu slíbit do budoucna. A proto jste to dneska podpořili teda? Paní Maxová byla za hnutí ANO, dneska už je těžké s ním mluvit, tady končí, jako, a já vám říkám, že tohle je pozice sociální demokracie. Vracím se k tomu. Děkuju mnohokrát. Ale frakce jako, prosím. Já vám říkám pozici, kterou já tam budu hájit. Děkuju mnohokrát. Pane Machu, pojďme tu debatu. Politické strany uvedena paní Maxová jako vaše europoslankyně. Pane Kolaju, prosím, děkuju. Pane Machu, ať tu debatu trochu posuneme, zaznělo tady mnohé. Já si vypůjčím kousek z vašeho programu. Vy říkáte, že budete prosazovat trvalou ochranu našich státních hranic. Co to znamená? Co si představujete? Trvalé kontroly policejní na hranicích? No tak naše hranice musí být kontrolovány. Pokud by zrovna přes ní žádný ilegální migrant neproudil, tak myslíme tím kontrolu pro příchod k nám, ne pro příchod. Říkáte trvalá ochrana, mě to zajímá, protože jsme součástí šengenského prostoru a mnoho lidí považuje tento výdobytek za největší výhodu Unie. Když jedete po dálnici z Česka do Německa, tak první odbočka je, že vás tam takhle zpomalí na 30 a tam je německá kontrola. Takže hranice tak musí být kontrolovány. Tak to si to představujete na české hranici? No ne, my se musíme nějak bránit, zejména poté, co nám teď schválili migrační pakt. Mně připadá jenom jako pozoruhodné, jak se tady ANO a ODS vlastně hádá, kdo má víc másla na hlavě. No samozřejmě, že Fialova vláda, že musela podpořit ten migrační pakt, když to nesl Rakušan na radu. To tady teď každý, kromě paní teda Nerudový, dělá hrdinu, že je proti migračnímu paktu, ale chci říct to, že když mluví pan Kolaja o tom, že tam samozřejmě není, správně mluví o tom, že tam není žádná výjimka explicitní pro Českou republiku na Ukrajince, že tam je obecný mechanismus, takže já bych to taky nazval lež, když nám někdo říká, že tam je dokument, který nám dává výjimku a on tam není, tak já bych to taky nazval lež, to, co říkala paní Nerudová, ale ten obecný mechanismus říká, že když má nějaká země pocit, že má tady těch migrantů už moc, tak může požádat Evropskou komisi a radu, aby jim udělala výjimku. Ale samozřejmě to přeci řekne Itálie a Německo a všichni ostatní taky, že mají moc migrantů. Takže prostě není
není tam žádná výjimka pro Českou republiku. Ten migrační pakt je jako katastrofa a vláda, premiér Fiala i ministr vnitra Rakušan by se měli omluvit za to, že to nezablokovali na té radě. To už se opakujeme, jenom mě ještě zajímá, vy jste mi trošku vyklouzl z té otázky. Představujete si a podporovali byste trvalou ochranu, trvalé kontroly na českých hranicích? Tak, jak to je to napsáno v programu 100, z toho vyplývá. No, kontrola nemusí být trvale stejně intenzivní, ale musíme být připraveni, že kdykoliv se objeví, že je sem tendence, aby sem přicházeli ilegální migranti, tak musí na těch našich hranicích někdo stát a posílat je zpátky. To dělá vláda, že zavádí ty dočasné kontroly. Ano. Tak, mnohokrát vám děkuji, omlouvám se, že už nebudeme reagovat jeden na druhého. Děkuji vám za tu emotivní debatu. Možná se ty emoce udrží na stejné výši i nadále, protože nastolím další téma a to je pomoc Ukrajině, pomoc Ruskem napadené Ukrajině. Petr Suchoň má přesná čísla, jak Evropská unie a členské státy pomáhaly a pomáhají. Ukrajina v souboji s ruskou agresí dostává významnou pomoc od Evropské unie a jejich členských států. Celková částka přesáhla už 143 miliard eur. Jde o data do února letošního roku. Nejvíce peněz, 57% z uvedené sumy, představuje finanční a humanitární pomoc z rozpočtu unie. Dalších 9% jde za stejným účelem z rozpočtu členských států. Finance jsou určeny na podporu hospodářství Ukrajiny, nouzová opatření i urychlenou obnovu válkou zničené země. Na Ukrajinu zamířilo více než 140 tisíc tun materiální pomoci a také 6 tisíc generátorů elektřiny. Do nemocnic v zemích Evropské unie zamířili 3 tisíce ukrajinských pacientů. Necelou čtvrtinu částky pak tvoří vojenská podpora. Jde například o posílání vojenské techniky, školení a další opatření, která pomáhají posílit obrany schopnost Ukrajiny. V rámci vojenské pomocné mise Evropské unie například bylo vycvičeno 40 tisíc ukrajinských vojáků. No a zhruba 12% sumy pak připadá na poskytování pomoci uprchlíkům z Ukrajiny, kteří hledají bezpečí v členských zemích Evropské unie. No a ten příslib nové podpory nicméně výrazně slábne. V období od srpna do října 2023 šlo o 2 miliardy a 111 milionů eur, což ve srovnání se stejným obdobím předchozího roku znamená pokles o 87%. Tolik čísla Petr Suchoň přidal, tolik cené údaje. Já za to děkuju. Já začnu u vás, paní Dostálová. Pomoc se meziročně snížila o 87% roky 2022-2023. Hnutí ANO doma ve sněmovně říká, často to slyším od vašeho pana předsedy, je to ukrajinská vláda, nemyslí na naše lidi, pomáhá Ukrajincům. Je to jak častý narrativ a kritika vlády. Jak dál Ukrajině pomáhat? Co byste vy podporovali v Evropském parlamentu? My jsme vždycky podpořili v poslanecké sněmovně všechno, co se týkalo Ukrajiny. To znamená, samozřejmě jsme pro tu podporu. Vždycky jsme podpořili i na půdě Evropského parlamentu vlastně tu podporu Ukrajině. Jediné, s čím já se prostě pořád zabývám, je, že když se teda budu opravdu bavit o evropských tématech, ne úplně teď o ty české sněmovně, tak samozřejmě mě trošičku chybí ta kontrola těch peněz. Jo? To znamená, jak jsou vynakládány ty zdroje, protože jsou to prostě peníze daňových poplatníků celé Evropy a zda skutečně to tam směřuje. A máte prostě podezření, že ne? Ne, nemám to podezření, jenom si myslím, že skutečně ta kontrola těch peněz by tady měla být. Zároveň třeba byla podpora cílená z té Evropy nejenom na tu humanitární pomoc a na vojenskou pomoc, ale například i pomocí programu jako React-EU. A tam je velmi zajímavý, že na půdě České, to znamená v České republice, se to zrovna jako moc nečerpá. Já jsem si teď, ještě než jsme vlastně šli do této debaty, tak jsem se dívala na čerpání na Ministerstvu pro místní rozvoj, kde skutečně jsou dvě výzvy, 107, 108, v součtu asi za 500 milionů korun a jsou tam předloženy projekty jako za 100 milionů, asi tři. Jo, to znamená, že prostě jsou buď ty programy samozřejmě špatně napsané, že o to obce nebo prostě kraje, města jako nemají zájem, protože tam jde i o to, že ten příliv samozřejmě těch lidí, pomoc s nějakou i bytovou situací a tak dále, to MMR by tady jako tuhle roli sehrát mohlo. Paní Dostálová, jste lídrní kandidátky za ANO, když vidíte, jak se chová premiér Orbán, premiér Maďarska a Maďarsko v rámci pomoci Ukrajině, jakým způsobem s tím tématem nakládalo, s tím souhlasíte nebo ne? Tak je potřeba jako říci, že prostě pořád se tady točíme dokola, jako na půdě České poslanecké sněmovny.
Jak Maďarsko, tak Slovensko, obě dvě ty země řekly, že Rusko je agresor a Ukrajina má právo se bránit. V čem se lišíme je, že prostě jsou státy Evropské unie, které nepodporují vojenskou pomoc, ale humanitární. A třeba když to stočím k tomu Maďarsku nebo Slovensku, tak ty zase třeba pomáhají s energiemi na Ukrajinu jako takovou. A mě hrozně vždycky mrzí, když se prostě kdokoliv začne bavit o tom, že přece všichni víme, že nějakým způsobem se to musí dát řešit. Ano, pomáhejme. Ale zároveň prostě zkusme nějak, samozřejmě, že jenom Evropská unie musí si k tomu přizvat na to, ale jednat prostě, nebo aspoň jako vyvolat ty mírové rozhovory. Mně se třeba hrozně líbilo, to možno to tady klidně říct, my jsme byli s panem Vondrou v jednom rozhlasovém pořadu a on mě velmi překvapil s tím, že řekl, že každý rozumnej přece ví, že to musí dopadnout nějakým kompromisem. No tak jako samozřejmě se, tak už se konečně připustili ty mírové rozhovory. Rozumím tomu, že musí iniciovat pan Zelenský, prostě o ně samozřejmě jde. Ale prosím, neházejme, furt nenálepkujme, že někdo něco. Země Evropské unie, nejenom Maďarsko a nejenom Slovensko, zhruba 18 zemí z těch 27 to podporuje vojensky. Rakousko například napsalo, že nepodpoří naši iniciativu na munici, ale nikde jsem nezaznamenala tyhle ty všechny hlásné trouby, že by prostě nálepkovalo Rakousko jako ruské šváby nebo prostě něco takového. Děkuju mnohokrát a já rovnou přijdu k vám, pane Vondro, obrátila se na vás paní Dostálová. Je to velké téma, když zůstanu u Maďarska, možná i Slovenska teď, jak dál rozhodovat v době války o bezpečnostních a zahraničních otázkách, má dál smysl jednomyslnost? Nebo nás to bude blokovat, jak říkají někteří kritici tohoto mechanismu, a zpomalovat? Ne, určitě má smysl jednomyslnost, jo, ale pozor, jako tady já skutečně Fica a Orbána hájit v tomhletom nebudu. Protože je to na to, co se děje na východě, je prostě soubor Davida s Goliášem. Rusko je agresor a Ukrajina potřebuje pomoc. Jinak prostě bude kapitulovat a to se nesmí stát. To není prostě v našem životním zájmu je, aby se tohle nestalo. A my musíme držet západní solidaritu. Musíme držet tu linku té pomoci. A jasně, všichni si přejeme mír, jo? Ale ten mír se nesmí stát nějakou kapitulací. Jo? Nemůže ten mír být nějakou přestávkou k dalšímu ruskému útoku, aby příště dobila Oděsu, jo? Zabránila Ukrajině přístup k moři. Čili ten mír může být jedině takový, že ta situace za A donutí Putina rezignovat na ty dobyvatelské choutky, za druhé umožní ukrajinskému vedení obhájit ty podmínky toho míru doma politicky. A za třetí, aby toto bylo možné, tak bude muset Ukrajina dostat bezpečnostní záruky. A to je něco, co mohou udělat velmoci západní, které disponují dostatečným odstrašujícím potenciálem. Čech to není. Při vší úctě náš úkol je držet prostě ty kameny v té mozaice tak, aby v rámci toho konsenzu, jo? Protože ano, některá ta rozhodnutí vyžadují jednomyslnost, aby jednomyslně jsme drželi tu solidaritu. A tohle česká vláda dělá, klobouk dolů. Já mimořádně bych jí za tohle chválil, protože zahraniční politika naší vlády je skutečně excelentní. Děkuju mnohokrát. Paní Konečná, já navážu u vás. Chceme mír, to říkáte, píšete v programu diváci, kteří sledují naše debaty z Evropského parlamentu, ať už tady v Bruselu nebo ve Štrasburku, to od vás slyší. A také píšete, že chcete využít všechny nástroje k ukončení ozbrojených konfliktů. Pojďte mi prosím říct, nad rámec nějakých obecných politických proklamací, jak toho míru dosáhnout. Jak si to představujete? Ukrajina byla napadena silnější zemí, silnější mocností, brání se za pomoci Západu, chce zpátky ta okupovaná území, Rusko válčí, hrozí jaderným konfliktem. Jak si představujete to vyjednávání o tom míru konkrétně? Tak hlavně u stolu. A ne zbraněmi, a ne dalšími a dalšími vojáky, které tam budeme posílat. V tomhle případě dokonce některé země uvažují, že to budou vojáci Evropské unie. To je prostě zoufalství. Po dvou letech se ten konflikt nikam neposunul. A já jsem přesvědčená o tom, že prostě tím, že budeme dále vyzbrojovat mezi náma, chtěla bych se zeptat pana Vondry, kolik ten nákup munice bude stát české občany, protože to jsme se do téhle chvíle nedozvěděli. Jenom doplním, přála jsem se na to. Než to, co tady Ukrajinci, kteří u nás žijí, dodají na daní.
zaplatí na daní. Ptala jsem se na to premiéra minulý týden, řekl mi, že je to v režimu tajné, že vláda možná to číslo odtajní, až se na tom dohodne, ale že jsou to vyšší jednotky stovek milionů. Jo, jenom doplňuji, paní Konečná. Mě zajímá to, ten váš plán, jak toho dosáhnout. Ano. Mír totiž pro aby mě... to nebyla kapitulace, rovnou ano, mířím aby to otázku. Nebyla kapitulace a nikdo neříká, že mír má být kapitulace, ale všichni říkáme, že si prostě k tomu jednacímu stolu budou muset sednout. Teď tam Američani nepošlou to, co slíbili. Bude to plně na bedrech Evropy. Já se ptám, jak dlouho ještě ty evropské země budou schopny to tam dál hnát finančně, zbrojně a podobně. Prostě tohle není řešení. Navíc, když už se o tom bavíme, tak tady máme na jedné straně zbraně a na druhé straně se veřejně bohužel i naše ministryně obrany a náš náčelník generálního štábu baví o nějakém vyslání vojáků. A já se prostě ptám, na co budeme vysílat evropské vojáky, když tady je 650 tisíc v Evropě bojeschopných Ukrajinců. Já prostě nechci, aby šli bojovat na Ukrajinu jakýkoliv evropský voják nebo voják NATO, protože pak to opravdu skončí tou třetí světovou. Ale to, že dva roky se to neposune, to, že tady pan kolega říká, že se prostě nebude vyjadřovat k Ficovi nebo Orbánovi. Ten Fico vám pro všechny ty návrhy v tom Bruselu hlasoval, já nevím, co vám na něm tak strašně vadí, že říká taky to B, pojďme se bavit o nějakém scénáři BC, protože ten váš scénář nefunguje. Mně to prostě přijde šílené. Takže jenom doplňuji, paní Konečná, že nikdo z představitelů vlády, ani pan prezident, ani z představitelů armády neřekl a nepodpořil tu myšlenku, že by měli čeští vojáci jít válčit na Ukrajinu. To nikdo v České republice nikdo neřekl. A co odvody? Proč je tady máme teď naraz? Jako já se obávám, že tahle vláda vždycky postupně po jednom, po druhém prostě se připravuje na to, co vlastně chce. Ale vy prostě nemluvíte jako zástupci České republiky. Vy prostě tady mluvíte tak, jak chce Brusel, jak chce Washington. Já si myslím, že bezpečnost nezařídíme tím, že budeme dál ten konflikt podporovat, že tam dál budeme posílat zbraně, protože to prostě k ničemu nevede. Děkuju vede mnohokrát. To jenom k dalším mrtvým a vede to bohužel jenom k dalšímu zničenému území. Děkuju mnohokrát a podporovatelům. Znovu děkuju, že na sebe nepokřikujete na jednotlivé kandidáty. Děkuju moc, pane kolego, přejdu k vám. Zaznělo to tady od paní Konečné. Jak dlouho je to schopna Evropa vydržet, jak dlouho je to schopna vydržet Ukrajina. Viděli jsme čísla, pokles finanční pomoci meziročně 87%, vázne i ta vojenská pomoc, prostě to vázne, nevíme, co se stane ve Spojených státech. Tak jak dlouho to jde vydržet? Tak já musím říct, že taky nejsem nadšen z té slábnoucí pomoci a myslím si, že bychom naopak měli samozřejmě přidat v té pomoci, protože pro nás je to ze strategického hlediska jak ekonomicky, tak bezpečnostně to nejlepší rozhodnutí, co pro naše občany můžeme udělat. Jestli chceme bezpečí v Evropě, tak musíme podporovat Ukrajinu. Takhle jednoduché to je. Já musím říct, že já jsem jako až znechucen, co tady slyším od paní Konečné. Dneska neodejdete? No tak já se budu snažit to s váma nějak vydržet, i když teda musím říct, že je to... Děkuji za morální podporu, protože ono to je fakt jako děsivý, jo. Když jste se nahnul pro ty papíry, tak jsem se trošku také lekla, že odcházíte. Ale pojďme vážně, je to velmi vážné téma. Ne, ale tohle je ten důvod, jo. Paní Konečná říká u jednacího stolu. Tohle je jednací stůl pro Vladimíra Putina. Víte, co to je? To je dům v Charkově. Tam bydleli lidi. Charkov je město na Ukrajině, zhruba tak velké jako Praha. A Markéta Gregorová měla tu odvahu, že do toho města teďka nedávno jela a tuhle fotku vyfotila. To město je prakticky vysídlený. Tam nikdo dneska už prakticky nebydlí. To je město duchu. A já skutečně tady jsem velmi hrdý na naší europoslankyni za Pirátskou stranu Markétu Gregorovou, že tam jela. Tohle to vyfotila, aby to všichni viděli. Tady někteří relativizují to, co se tam děje na té Ukrajině. Ne, pojďme se posunout. Paní Gregorové, ale já jenom doplňuju, že naši reportéři jezdí na Ukrajinu běžně a toto přinášíme divákům. Nic nerelativizuje. Jenom říkáme, k čemu budou ty další zbraně. Proč mluvíte o jednacím stolu, když Putin nechce, ale Putin nechce jednat, chápete tomu, chápete to, že nechce jednat. Vaše jsou zbraně, prostě tak toto je. Ne, Putin nechce jednat, proto jediná možnost je skutečně podporovat. On snad jako vyjádřil nějakou jako... Nevyjádřil. On to odmítl. Děkuju. Kdybyste vašeho ministra poslali do... Paní europoslankyně, pane europoslanče, promiňte. Ministr zahraničí skutečně dělá excelentní zahraniční politiku a vyjednal podporu u spojenců pro 300 000 nábojů.
takhle má vypadat zahraniční politika, která je v ekonomickém a bezpečnostním zájmu občanů České republiky. Paní Konečná, paní předsedkyně Konečná, prosím, pojďte respektovat pravidla diskuze, je vás tady 8. Někteří z vás ještě k tomuto tématu nemluvili. Pane Koleju, děkuju. Pane Macho, já přijdu k vám. SPD říká, že posílání zbraní prodlužuje konflikt. Stejná otázka jako na paní Kateřinu Konečnou. Jak si to představujete? Západ, Evropa přestane Ukrajině pomáhat vojensky, přestane jí dodávat zbraň. Stane se co? No, protože jedna možnost je to, co se děje teď. To znamená dodávat tam zbraně, možná to přestane fungovat úplně a ukáže se, že to, co Ukrajině chybí, jsou lidé, takže by mě zajímalo, jestli ti, co podporují toto takzvané řešení, pak budou proto posílat tam lidi, protože co jiného potom pomůže. Já vidím jako alternativu samozřejmě jednání. Domluvit příměří si myslím, že to se děje v každé válce, když jsou ty dvě strany vyčerpané. Tak kývnou na příměří, buď se domluví sami, anebo když toho nejsou schopni. Ale vojenské Rusko masivně zbrojí, mě zajímá, co se stane, pokud Západ přestane pomáhat slabší napadené Ukrajině. Jestli to, co nastane, nebude mír, ale kapitulace. Tak jestliže tady bylo zmíněno, že i pan Vondra říká, že je potřeba, aby každá strana dosáhla nějakého kompromisu, tím kompromisem třeba může být, že se na těch územích, které vyhlásili, sebe prohlásili nezávislost na Ukrajině a že chtějí k Rusku, takže by se tam konalo pod nějakou mezinárodní kontrolou referendum. Asi Putin by si byl jistý, že to tam dopadne dobře. My nevíme, kdyby ten Západ byl tak silný, že by najednou tu frontu posunul na východ, tak my asi tam nebudou úplně jednoznačně ti vojáci vítáni šeříky. Někdo by je možná vítal, ale pak víme, že by je tam někdo nevítal. To stejný, kdyby Putin postupoval dál na Západ, tak taky by se setkával s odporem. Prostě je to zasekle na té frontě a jediné řešení je příměří a vyjednávání. Pokud ty dvě strany, Rusko a Ukrajina, zatím nejsou schopni se sami domluvit na příměří, tak dává smysl jako v každé jiné podobné válce, že tam vstoupí nějaký prostředník. Už se o to mnoho pokoušelo. Pokoušela se o to Turecko a už to bylo velmi blízko dohodě. Takže různí diplomaté zmiňují, že už s tím měla tendenci souhlasit ukrajinská strana i ruská strana. Pak se to nějak zhatilo a pak se přestalo úplně vyjednávat. Takže přeci vyjednávat, domluvit příměří a vyjednávat o míru je něco, co by mělo být naprosto přirozené. Pane Machu, pojďte mi prosím odpovědět úplně jasně na jednoduchou otázku. Mír, příměří za cenu územních ztrát Ukrajiny? Já myslím, že když někdo mluví o kompromisu, že to asi bude znamenat to, že se Ukrajina, je to na ní, aby se rozhodla, jestli stojí za to donekonečna takhle dál bojovat, aby přicházela o životy svých lidí, anebo jestli se smíří s tím, že možná Luhanská republika nebo Krym nebo Doněcká republika možná s ní už nechtějí být. Samozřejmě, že to je věc Ukrajiny, ale já jsem se ptala na váš názor. Vy byste obětoval část Ukrajiny, kterou napadlo Rusko? Já myslím, že se to musí samozřejmě prezidentu Zelenskému neustále honit hlavou, jestli mu to stojí za to, anebo jestli možná nenechat tu Luhanskou a Doněckou republiku a Krym jít, tak Česká republika taky se rozhodla, že nechá Slovensko jít. Já neříkám, že to je jako stejný případ. Ta analogie nefunguje, nebyla válka, to byla jasná dohoda dvou zemí. Ano, jasná dohoda dvou zemí, ale víme, že prostě Jugoslávii se rozhořela docela strašná válka, kde umírali lidé. A mě dává prostě smysl jednat o příměří a myslím si, že mnoha Ukrajincům se honí hlavou, jestli náhodou některé ty svoje části prostě nenechají svojí cestou. Děkuju, paní Nerudová, pojďme tu debatu trošku posunout. Vy jasně podporujete Ukrajinu ve vašem programu, vaše koalice, vaše kandidátka, včetně vstupu do Unie. A stejně jako Piráti podporujete přechod na hlasování kvalifikovanou většinou v otázkách zahraniční politiky. A vy dokonce říkáte, že pomalé rozhodování a možnost blokovat společné evropské akce ohrožuje naši bezpečnost a je proti zájmům Česka. Je ale výhodné pro zemi střední velikosti jako Česko se vzdát tady toho mechanismu? V tak důležitých otázkách, jako je bezpečnost a zahraniční politika. Když dovolíte, já ještě budu reagovat. Já musím říct, že pro mě je to naprosto hodnotová záležitost a že tu někteří z tepla televizního studia ví, co se prezidentu Zelenskému honí hlavou a že tu někdo hovoří o tom, že je potřeba sednout a jednat. Zřejmě disponuje přímou linkou na Putina a ví, že Putin chce jednat. Prosím vás, na frontě umírají lidé a my tady z tepla dáváme rady někomu, kdo tam trpí, kdo stojí v zákopech. Je to přijde víc než úsměvné a skoro si troufám říct, nestydíte se?
A nemluvíte spíš... Nechte mě domluvit, já jsem vás taky nechala domluvit. A co se týká toho veta, tak my hovoříme o tom, že ten způsob hlasování by se měl změnit. A to proto, že když si představíte, že máte ve třídě 27 žáků a rozhodujete o tom, kam pojedete na školní výlet a 26 vám řekne, že chce jet na Šumavu. A jeden řekne, ne, já chci jet do Tater. A všichni kvůli němu pojedou do Tater. Já tu otázku obrátím. Bude Česko, které nebude chtět jet na Šumavu a bude tím zlobivým žákem, tak ty karty se mohou obrátit. Tu otázku, jestli se nevzdáváme něčeho, co do budoucna budeme potřebovat. Když mě necháte domluvit, já bych to ráda vysvětlila lidem, kteří chodí na diskuzi s námi bez cenzury a ukazuje se, že oni moc neví, co to veto je. Tak já se to například snažím těm lidem vysvětlit. Hovořím tady o tomto příkladu a říkám, jak dlouho si myslíte, že ten kolektiv těch 27 vydrží, když kvůli tomu jednomu, těch 26, bude jezdit do Tater a ne na Šumavu. A my říkáme, pojďme se bavit o tom, že třeba ta blokační menšina nebude jeden stát a bude jich víc, že to bude prostě efektivnější. To je naše řešení veta. My neříkáme, že se máme veta vzdát, ale my upozorněme na to, že je potřeba vytvořit nějakou blokační menšinu a že to nemůže být jenom jeden stát. Máme příklad Orbána, který blokoval pomoc Ukrajině. Ale nakonec vždycky všechno podpořil, ale nakonec hlasoval proti. Trvalo to a nikdo z nás nedokáže odhadnout, jaké ztráty navíc kvůli tomu Ukrajina utrpěla a jestli třeba nějakou bitvu neprohrála na té frontě kvůli tomu, že těch zbraní prostě neměla víc. To spíš kvůli Americe. Paní Nerudová, jenom k té mé otázce, prosím, pojďte mi na ní odpovědět. Jakou roli, jak hrajete v tomto uvažování s tím, že my se můžeme do budoucna, nikdo neví, co bude, kdyby před třemi lety jsme se tady o tom bavili, že bude válka za hranicemi Evropské unie, tak bylo to nepravděpodobné. Může se stát cokoliv, jakou roli v tom vašem uvažování hraje to, že my se můžeme dostat do situace jako Česko, že budeme v té menšině a můžeme být přehlasováni. A my máme spojence v Evropské unii a máme spojence v NATO a my jsme pro ně věrohodný partner. Teď jsme prokázali, že jsme schopni provést Evropskou unii poměrně velkou krizí, válečným konfliktem. Já nemám strach, když si do Evropského parlamentu a do evropských institucí budeme volit lidi, kteří nebudou říkat zruším, ne, ale aktivně právě budou vyhledávat spojence nebo ty blokační menšiny, tak nám v té Evropské unii vůbec nic nehrozí. Evropská unie je pro nás výhoda, je to pro nás bezpečí a je to nejúspěšnější mírový projekt na evropském kontinentě. Mírový. Děkuji mnohokrát. Pan Zaorálek, potom pan Turek. Stejná otázka. Pane Zaorálku, vy jste řekl... Dobře, vy to stejně uděláte. Pojďte reagovat na paní Nerudovou. Vy jste se čertil, dávám ten prostor. No, reagovat nebo... Já jsem chtěl reagovat vlastně na Sašu Vondru, protože... Já jsem přesvědčen, že příměří nesmí být prosté slovo pro nás. Jo? Že já sice chápu, já rozumím tomu, jak je to strašně vážná věc, ta agrese. To, že ji akceptovat je hrozně nebezpečné. To destabilizuje kdeco, Balkán a podobně. Já chápu tu vážnost věci. A přesto si myslím, že není možné říci, že díky tomu, že si nemůžeme dovolit to akceptovat, tak budeme pokládat příměří za sprosté slovo. Protože v tom, co říkal Alexandr, tak já cítím obavu, že když mi prostě, prosím vás, o míru nemluvte, mír je v této chvíli iluze, ale příměří. Ale když budeme akceptovat příměří, tak Saša naznačoval, že to vlastně dá tomu Putinovi šanci. Dovolte mi, abych vám připomněl, že Evropská unie, evropské státy NATO dávají na obranný rozpočet v roce 363 miliard dolarů. Rusko dává 84 miliard a Amerika 700 až 800 miliard. Evropa dává, evropské státy sami dávají čtyřnásobek toho, co Rusko. Co pak si nelze představit, že pokud by bylo to příměří, to my jsme teda opravdu takový ztracení, že nemůžeme nic dělat? Co pak to není, jako nemáme tak, máme obrovskou ekonomickou sílu. Do těch zbraní a systému dáváme peníze. Tady se vytváří dojem, že jsme úplně outsideri a že nic neděláme. To není pravda. Já jsem v roce 2014 byl na summitech NATO. Vím, co se všechno spustilo. Mohli vám říkat iniciativy, které začaly. To není pravda, že se spalo. Jako teď jsme dokonce se chystali přepisovat celou smlouvu NATO. To znamená, tady se dávají obrovské peníze a my jsme a nebuďme tak
takhle slabosti. My jsme schopni i v případě toho příměří z Evropy udělat dostatečně obranyschopný celek. A neznamená to lít bohajaké peníze nové, protože dáme obrovské množství, dávat je efektivně a dávat je smysluplně. Takže já se a taky si myslím, víte, uvědomte si, že ta věc je z druhé strany taky strašně nebezpečná. Pokud budeme eskalovat situaci mezi Ruskem a NATEM, jestli připuštíme konflikt, tak se zvrhne v jaderný konflikt, to je nezvratné, a z konvenčních jaderných zbraní se stanou strategické. Stejně jako je riskantní mluvit o tom, že tam posleme vojáky. To je nebezpečná, velice zlá myšlenka. Ohrožuje to, podle mě to vyvolává možný rozpad NATO a s těmihle věcmi bychom si hrát nechce. Mezi těmito dvěma ohni prostě jsme a mezi nimi musíme stát se a v tomhle příměří nemůže být prosté slovo. Děkuju mnohokrát, pan Turek. Pane Turku, jak dál pomáhat Ukrajině? Chcete být evropským poslancem? Co byste v Evropském parlamentu podporoval? Pro co byste hlasoval? Co byste prosazoval? Evropská unie je dost velký subjekt na to, aby dokázal tlačit na Spojené státy. A americký prezident a možná Sunak jsou jediný osobnosti v tomhle světě, který můžou tlačit na Putina, aby bylo nějaký příměří. Vzpomeňme na Sanstefanský mír. Prostě příměří a potom vyjednávat o územních ztrátách nebo ziscích. To je jediná cesta. I blbá dohoda je lepší než dobrá válka. Prostě tady umírají lidé a já se obávám, že prostě paní Nerudová ani pan Zelenský neleží se zbraní v ruce v zákopu. Takže já si myslím, že samozřejmě masivní podpora Ukrajiny byla velmi pozitivní. Já sám jsem přispíval. Rusko je agresor, všichni to víme, ale prostě v teorii mezinárodních vztahů platí pouze realistické a neorealistické teorie a ne nějaké idealistické. My se tady nemůžeme bavit o tom, že je možný, že prostě Ukrajina porazí vojensky Rusko. Ani s naší pomocí, je to prostě ohromná jaderná velmoc. Proč tomu nevěříte? Proč může, to není může podle to skončit plichtou, může to skončit jako Jižní Osetie. Já jsem tam byl se podívat v Gruzii, běžte se tam podívat, to je spálená země. Prostě, jestli chcete bojovat do posledního Ukrajince, já tomu jako rozumím, že to je velmi výhodný biznis pro mnoho velmocí. Rozumím tomu, že máme podporovat pomoc Ukrajině, musíme humanitárně pomáhat Ukrajině, ale v žádném případě není možný tu válku jako nechat tady trvat, já nevím, další roky. Jak dlouho to bude trvat? Další rok, dalších 100 000 mrtvých, dalších 100 miliard euro nebo kolik? Jak se chcete dohodnout s Vladimirem Putinem, s Ruskem? Připomínám, že Rusko bylo to, které Ukrajině výměnou za to, že odevzdá jaderné zbraně, garantovalo v mezinárodních smlouvách a dohodách její hranice. Bylo to Rusko, které to slibovalo, teď Ukrajinu před dvěma lety napadlo. Věříte Rusku? Dá se s ním dohodnout? Rusku samozřejmě se úplně věřit nedá, ale myslím si, že by po něm americký prezident měl potom Putinovi něco chtít. Bohužel Biden toho schopen není. Tak uvidíme, jak dopadnou americké volby. A co se týče toho, aby Ukrajina byla někdy v budoucnu na to nebo v Evropské unii, já považuji za nerealistické. A tím, že se jim to slibovali, tak jsme dostali Ukrajinu do extrémně špatné situace. Co něco chtít? Říkáte, že americký prezident může něco chtít? Americký prezident může chtít příměří po Putinovi. Říkáte výměnou za něco. Buďte prosím konkrétní. Mluvíte ke svým voličům. Ano, Doněcká, Luhanská republika. Chci jasnou konkrétní odpověď. Neumím si představit, že by se Rusové někdy vzdali Krymu. Je to pro ně bohužel vojenský strategický bod a neumím si představit, že by se to někdy povedlo. Pokud ano, tak se pletu. Děkuji mnohokrát, pane Turku, nechám reagovat pana Vondru, protože je zástupcem vládní strany a vy říkáte pravý opak toho, co říká pan Turek. Říkáte, že v bytostném zájmu Evropy, aby se Ukrajina ubránila, aby Rusko bylo... Já bych neznevažoval NATO. Jo? NATO je bezpečnostní pak, ne Evropská unie. Tak vy se jich ptáte, co by s tím udělali. Nakonec jste stejně začnou mluvit o Američanech, protože ty gentlemani s tím nic neudělají. Že jo? Samozřejmě ani Kateřina, když se tam jako půjde jako nabízet nějaký mír, tak ji tam asi zastřelej, že jo? Nebo tak. Ale ne teď vážně, jo. Samozřejmě, a já neříkám, že mír je sprostý slovo. Já příměří teda. Jsem dost, nebo i příměří, ne, ale říkám, že se nesmí stát cestou k kapitulaci nebo k další agresi. Jo, ta naivita, jako když se tady mluví o těch zbraních, tak jako v Oxfordu v roce 1933 se pacifističtí studenti jednomyslně odhlasovali, že nikdy nevemou zbraň do ruky. No, jak to v 39. jako vyústilo, to si všichni pamatujeme. Naštěstí byl Churchill, který se tomu jediný v Evropě dokázal pořádně postavit. Jo. A teď, ano, já celý život se věnuju zahraniční politice. Učil jsem i na školách, když jsem měl ještě čas. A samozřejmě vím, že mír jaksi vyžaduje nějaký kompromis většinou, jo, a že je tu nějaký reál politický pohled na tu věc. Ale ta věc má taky svou morální stránku. A to musím říct. Morální stránka, tady, aby neumírali lidé. Ne, nechte mi to říct. A jako v tomhle bych řekl, tady paní Nerudová na to tak trochu narazila, ale to řeknu jinak, jo. Pánové a dámy teda, jo. My tady máme nějakou mnichovskou zkušenost, kdy
tady... Se nedá aplikovat no, na příklad, to je úplně o tom, že si máme vzdávat nějakého území, tady někde rozhodovali někteří o nás bez nás. Takže já si myslím, že v tomhle Češi, kteří neumí garantovat, aby ten mír byl trvalý, protože nemáme ty odstrašující kapacity. My nemáme ani politické kapacity, jak si pomoct nějakým způsobem ukrajinským uvedení, aby nějaký kompromis prosadilo doma. My nemáme už vůbec kapacity, abychom sami zastavili Putina. Takže v tomhle bychom si měli přeci jenom uložit, jo, i nějaký takovej ten morální jako apel, že my nebudeme ty, kdo tady budou vyzývat k appeasementu, protože jsme na něj šeredně, ale šeredně jednou doplatili. Myslím si, že bychom tohle neměli zapomínat. Já bych mohl Sašovi ale namítnout jednu děkuji věc. Děkuji velmi krátce, pane Zaorálku, prosím. Protože já si pamatuju, teďka nedávno ministr zahraničí řekl, že problém té situace na Ukrajině a toho, co je správná podpora, je v tom, že nemáme strategii a nemáme cíl. Řekl taky, že jsou silní hráči, kteří nám brání vést o tom debatu a že díky tomu prohráváme morálně i takticky. Jako, to je stejná situace, jako byla v Afghánistánu. Ukrajina má cíl přeci se bránit. Takže, a to není legitimní cíl. Ne. My jsme dlouho mluvili, že náš cíl je vítězství. My jsme říkali, že Rusko se rozpadne a imploduje. To znamená, přece je čas na to, abychom se seriózně bavili o tom, jestli tyhle řeči o vítězství byly reálné. A řekli si, že chceme zachránit Ukrajinu takovou, aby měla přístup k moři, takovým způsobem, aby to byl životaschopný celek. Tenhle plán B prostě nemáme, protože se o tom nemluví. V Afghánistánu jsme také o tom nechtěli mluvit, také jsme neměli strategii a cíl a odešli jsme jak spráskaní psi. To je námitka proti tomu, co říkáš. Děkuji mnohokrát, pan Zaorálek se rozhodně. Při těchto tématech, pánové, děkuji. Pane Turku, slyšel jste Alexandra Vondru, který připomíná naši velmi trpkou, tragickou historickou zkušenost. Bohužel to přirovnání je mylné, protože tohle přirovnání by možná spíš šlo aplikovat na odsun Němců po válce. Protože prostě 15 milionů lidí na východě Ukrajiny mluví rusky, nebo mluvilo rusky, a velká část z nich se prostě cítila být součástí Ruské federace. A to je prostě problém toho východního území Ukrajiny, které je teď spálená země. Samozřejmě to nejsou všichni. A v českém pohraničí žil kdo? No Němci. No, byli odsunuti. Prostě ten problém, bohužel, tak brutální. Jenom dovolte mi jednu otázku ještě napadnout. Vy to teď stavíte do role, že Rusko, promiňte, chtělo jenom východ Ukrajiny, ale Rusové v únoru 2022 táhli na Kyjev. No samozřejmě, to je obrovská chyba špatné diplomacie. To já vůbec neobhajuju Rusko v žádném případě. Ale nemůžeme přirovnávat tady tu situaci k Mnichovu. Prostě východ Ukrajiny a... Prostě když máte 45 milionů lidí a z nich 17 milionů, 15 milionů se cítí být součástí Ruska a mluví rusky, tak bohužel já se obávám, že tam ta situace je prostě jiná, než byla situace za Mnichova. Děkuju, pane Kolejo. Dostanete ještě všichni krátký prostor. Já k tomu tady prosím, chci dodat, už krátce. Já tady k tomu chci dodat jednu věc, která už jako byla nakousnutá, a to je prostě to, jako, že my nemůžeme nechat přeci ty diktátory jako se tady roztahovat. Prostě nefungovalo to ani v roce 1938, nefungovalo to ani 2014 na Ukrajině, prostě a nebude to fungovat ani teďka. Mě tady jako, já musím říct, že mě fakt jako konsternuje, jak tady prostě ostatní přemýšlí za prezidenta Zelenského. Tak prostě jestliže Ukrajinci chtějí to svoje území ubránit, tak je naší nejenom morální povinností, ale i z bezpečnostní a ekonomického hlediska to nejlepší, co můžeme udělat pro bezpečí Evropanů a Čechů, prostě podporovat Ukrajinu. Tak a dokud nedostane Krym zpátky, vy si myslíte, že dostanou zpátky Krym? Vy tomu ale věříte? To přeci není otázka, kterou jako... Takže to potrvá 10 let. Jako mě zajímá, jak dlouho, za jak dlouho řeknete, že... Tak, děkuju, pánové. Děkuju, pánové. Pan Mach, potom paní Konečná, paní Dostálová, děkuju. A paní Nordová, ještě krátce. Oni brání vlastní území. Děkuju, pane Kolejo. Ale řešíme, aby nedobyl Charkov teď. Pane Machu, prosím. Já myslím, že pan prezident Zelenský dosáhl velkého úspěchu, že nedošli ti Rusové do Kyjeva, že drží v podstatě tu frontovou linii tam, kde ji drží, a to je samozřejmě předpoklad pro kompromis, pro jednání, pro mírové jednání. A on do té války šel asi pravděpodobně i s tím, že dostával ubezpečení z Británie, ze západu, že tam bude taková vojenská pomoc, že se to vyhraje zpátky, ale ono to bohužel jako nezafungovalo. Takže tam opravdu jenom umírají další Ukrajinci. Jediné, v čem bychom mohli podle mého soudu ukrajinské vládě pomoci, že bychom jim, kdyby o to požádali, vydali ty
ukrajinské muže v tom vojenském věku, pokud o ně požádá, ty, co se ukrývají u nás v České republice, případně v dalších zemích Evropské unie? Děkuju, paní Nerudová, prosím krátce, ať se dostali i na paní Konečnou, i na paní Dostálovou. Já jsem chtěla reagovat na to, jak se Evropa ubrání. Neubrání, to všichni víme. Roky jsme podceňovali naše členství v NATO, investice do obrany. My vůbec kapacitně v Evropě nestačíme. To, co se tady vyrobí prostě za rok, tak za čtvrt roku vystřílí ty dělostřelecké granáty Rusko na frontě. Je potřeba si uvědomit, že Rusko dává 40% výdajů státního rozpočtu do zbrojního průmyslu. Oni Rusko je ve válečné na válečnou ekonomiku. Jako dovedete si představit, že bychom vydávali 40% výdajů státního rozpočtu do zbrojního obraného průmyslu. Nic takového neděláme. Oni v tom mají obrovský náskok. Takže já třeba si myslím, že bychom skutečně měli hovořit o tom, jak budeme podporovat obranný průmysl, protože ekonomická situace Evropské unie není dobrá. Podíl na světovém HDP nám pořád klesá, nejsme konkurenceschopní a obranný průmysl může být zdrojem oživení evropské ekonomiky. Takže pokud chceme, aby se Evropa mohla ubránit, tak musíme otevřít tuto diskuzi. Musíme zajistit, aby banky byly schopny financovat obranný průmysl, což dneska nejsou. A potom hovořme, prosím pěkně, o tom, že jsme schopni se ubránit. Teď tomu tak není a pořád se spoléháme na Spojené státy. Ale ta doba může velmi rychle skončit s volbami ve Spojených státech. Které budou v listopadu, paní Konečná, a potom paní Dostálová. Děkuju, paní Nerudová. Já se děsím, protože jestli do toho chceme zatahovat banky a my víme, že asi i česká vláda Evropskou investiční banku podpořila v tom, aby právě změnila pravidla pro Evropskou investiční banku a mohla snáze financovat zbrojní projekty. Pro boha, tak je ta Evropa ten váš mírový projekt, nebo jste si tady začali hrát s proxy válkama, které prostě budete muset neustále někde spouštět jen proto, aby ten váš zbrojní průmysl měl do čeho investovat a měl tu jistotu. Ale ještě jedna věc, paní kolegyně, a tu si neodpustím. Vy jste tady mluvila o tom, že právo veta chcete odebrat. A to je pro mě absolutní šílenost a chci, aby to tady bylo zopakováno. Dozimetrický stan chce zrušit právo veta. Je to omezení suverenity České republiky a je to to nejzásadnější, co jste tady dneska řekla, protože to, jak to dopadne s Ukrajinou, o tom budou z velké části rozhodovat členské státy. O tom se tady tak úplně v Evropském parlamentu, kromě přesunu výdajů, nerozhoduje. Ale to, jestli budeme dál dělat mírovou politiku bez toho, abychom se prostě zasahovali do jiných zemí a hlavně, jestli tady bude nebo nebude právo veta, tak o tom na to mají i evropští poslanci velký mandát a hlavně budou se otevírat přístupové smlouvy. To znamená, že se otevřou i základní smlouvy. My máme třeba jako dvojku kandidátky ústavního právníka Ondru Dostála, který je připravený na to, aby otevřel ty smlouvy i s tím, že žádné zrušení práva veta, ale například i zrušení eura, které máme dneska v přístupových dohodách. Vy jste Děkuju tady dneska mnohokrát. Řekla tolik věcí, až mi to jako děsí. Velmi krátce, paní Nerudová, potom paní Dostálová. Velmi krátce. Já jsem jenom chtěla poprosit režii, jestli nemáte naslouchátko, že byste jí tady poskytli paní Konečné, protože ona zjevně opravdu velmi špatně slyší, protože já jsem nic o zrušení veta neřekla. Já jsem řekla o reformě. Paní kolegyně, mi hovořila o reformě. Děkuju, paní Nerudová. Nechceme zrušit. Paní Dostálová, prosím. Nemůžete ale takhle brát vždycky ty slova. Děkuju, paní Dostálová. Nemůžete takhle brát ty slova, které řeknete jako zpátky, to prostě nekde. Vy jste tady to přirovnala ke školnímu výletu na Šumavě. No to je úplnej vrchol. Prostě právo veta je skutečně o suverenitě jednotlivých členských zemí. A ještě k tomu vy v tom máte hroznej hokej. Vy prostě říkáte, že blokační menšina, že může být jeden stát, prosím vás, to je jasná definice. 35% obyvatel, minimálně 4 státy. Víte, kolik je blokační většina, menšina, pokud by to chtěla využít Česká republika? 157 milionů lidí. No, takže to asi prostě samozřejmě je složitý. A místo toho, aby váš Rakušan se vyskakoval na debatách ve Vyškově, tak měl tu blokační menšinu hledat a nemuseli jsme dneska řešit tenhle průšvih s tím paktem. Moc krát vám děkuju, dámy a pánové, za vaše názory. Myslím, že divák si udělal jasný názor, jak byste postupovali a přistupovali dál k pomoci Ukrajině. Pojďme na další, poslední, ale velmi velké téma. Green Deal. Petr Suchoň shrne zásadní body změny, které prošly a také, co nás možná čeká.
Zelená dohoda pro Evropu je ambiciozní plán, který směřuje k tomu, aby se Evropa do roku 2050 stala prvním klimaticky neutrálním kontinentem. Plán přitom zahrnuje širokou škálu opatření, která se týkají klimatu, energetiky, dopravy, průmyslu a zemědělství. Balíček Fit for 55 má převést klimatické ambice do konkrétních právních předpisů. Obsahuje nové i revidované legislativní návrhy, například rozšíření systému emisních povolenek na domácí vytápění, ale i zákaz prodeje nových aut se spalovacími motory. No a právě konec prodeje aut se spalovacími motory je aktuálně odsouhlasený s termínem 2035. Vozidla uvedená na trh od tohoto roku budou mít nulové emise oxidu uhličitého. Tento krok by měl přitom pomoci snížit klimatické dopady automobilové dopravy na životní prostředí. V celém plánu je nicméně jedna pojistka, konkrétně rok 2026. Tehdy bude možné zákaz spalovacích motorů přehodnotit a odložit. I proti cílům zelené dohody v oblasti zemědělství směřovaly a směřují protesty zemědělců napříč Evropou. Březnový průzkum agentury STEM pro CNN Prima News zjišťoval, jakou měly nedávné protesty v Praze a dalších místech republiky podporu veřejnosti. No a výsledek, protesty farmářů, třetina dotázaných podporuje plně a 25% alespoň z části. Dohromady se tak na stranu zemědělců postavilo skoro 60% lidí. Necelých 30% je naopak proti. Z toho 12% jim říká rozhodně ne. Dodejme, že dalších 12% oslovených nemá na protesty jasný názor. Tolik čísla, tolik data, ale i nálady voličů a podpora obyvatel k některým částem Green Dealu. Green Deal je velice široké téma, dá se brát z několika úhlů pohledu, je pod ním spousta problémů, spousta nápadů od energetiky, protesty zemědělců, slyšeli jsme až po auta se spalovacími motory. Ráda bych, dámy a pánové, aby si diváci udělali názor na vaše politické smýšlení o tomto velkém evropském tématu. Dovolte na začátek stejnou otevřenou otázku, ale poprosila bych vás o jasnou, poměrně stručnou, ale jasnou odpověď. Jak dál s Green Dealem? Co změnit? Co zrušit? Nebo naopak, co zachovat? V čem vidíte příležitost pro Česko, pro Evropu? Začnu vás, pane Kolejo. Tak já myslím, že je celkem zjevné, že není normální, aby na začátku dubna byly venku 30-stupňové teploty. To znamená, že skutečně tohle je jeden z těch důkazů toho, že ta klimatická změna postupuje, mění se v klimatickou krizi, my proti ní musíme něco udělat. Myslím, že ty klimatické cíle jsou nastaveny správně a na těch by skutečně nemělo být nic revidováno, protože ty jenom odrážejí tu takzvanou pařížskou dohodu, kde jsme se zavázali k tomu, že globálně teplota nebude růst nad 2 stupně, budeme se to držet kolem 1,5 stupně Celsia. Co tomu chybí a kde potřebuje ten Green Deal opravit, tak jsou peníze, protože my potřebujeme nasměrovat investice do těch moderních technologií a evidentně nám to nejde tak, jak bychom si přáli. Obzvlášť, když to porovnáme například se Spojenými státy, kde se jim podařilo skutečně nakopnout tu ekonomiku a kde se jim podařilo vlastně skrz daňové úlevy jako nasměrovat ty investice do těch moderních technologií. Takže my jsme i za Piráty přišli s plánem, jakým způsobem opravit Green Deal. Máme na to tři jednoduché kroky. Jeden krok je právě umožnit daňové úlevy, které právě nastartují potom investice a tu ekonomiku pomohou transformovat, tak aby Evropa neschudla. Za druhé chceme umožnit, aby skrz Evropskou investiční banku si mohli lidé spořit na důchod a tím současně i pomoci právě investovat do ekonomické transformace. No a současně nám se nelíbí, jak některé ty peníze evropské jsou používány k tomu, že potom schramstnou nějaký různý oligarchové a uhlobaroni a myslíme si, že ty peníze by měly do domácnosti, takže chceme přesunout 10 miliard z modernizačního fondu, kam jdou peníze z emisních povolenek, do sociálně klimatického fondu, abychom pomohli lidem v těch lokalitách, kde je potřeba třeba rekvalifikovat lidi v Moravskoslezském kraji, Karlovarském kraji, Ústeckém kraji a tak dále. Já bych s dovolením tady ten plán vám předal a rád bych... proto všechno hlasovali a schvalovali, a ty to tak chcete opravovat. Tak děkuju, pan Kolej rozdá programy. Já budu velmi rád, když ten plán podpoříte, protože skutečně tu ekonomiku potřebujeme nastartovat. Tak. Tady, když tak nechám děkuju. Jeden pro vás. Děkuju a už si pojďte sednout, pane Koleju, prosím, děkuju. Paní Konečná, stejná otázka pro vás. Co dál s Green Dealem? Co zachovat? Co opravit, pokud to lze? A z čeho si naopak udělat tu příležitost?
Tak zaprvé já bych chtěla říct, že není pravda, co se tady říká, že to nejde zrušit. Lid je zdrojem veškeré moci, to je v ústavě a pokud budeme chtít tyhle věci zrušit, tak to vždycky jde. Nám se otvírá obrovská možnost u těch jednotlivých Green Dealových nařízení, které už bohužel byly schváleny, týkají se vesměs průmyslu. Naštěstí ti zemědělci dostali rozum včas, začali protestovat a teď díky tomu, jak se silně postavili, jak silně tlačí na své vlády, tak pevně věřím, že ten Green Deal, tak jak byl nastaven a vyjednán Timmermansem, socialistou v Evropské komisi, tak ani nezačne fungovat. Takže za mě v tom průmyslu, my tam máme takzvané revize, které si tam, já si to pamatuju, já jsem u řady z nich byla u toho vyjednávání, byť jsem já osobně pro Green Deal nikdy nehlasovala, tak tady někteří kolegové a jejich frakce to vyjednávali a dávali si tam ty revize proto, aby ještě ještě víc procent a ještě rychleji. A já myslím, že pokud se najde dostatečný počet rozumných europoslanců, kteří z celé Evropy budou zvoleni, takže se dá udělat pravý opak, buď toto přímo celé zrušit, anebo udělat ty revize tak, aby to přestalo likvidovat evropský průmysl a aby se nějakým způsobem prostě snížila ta trajektorie toho, co tady dneska děláme, protože dneska nám průmyslníci, největší Antwerpská deklarace nám prostě jasně říká, že tohle je likvidační, že odejdou, utečou, že prostě tohle pro ně není životaschopné. A co já se ptám kolegů, kteří to podporují, co z té Evropy teda chceme? Jako co tady budeme mít? Budeme jíst kořínky a budeme jako žít ze služeb? Jako pro mě je to úplně šílená představa. My jsme druhá nejprůmyslovější země a takto bychom se i my jako europoslanci zvolení prosím za Českou republiku měli začít chovat. A jenom poslední poznámka k tomu, co mi pan kolega dal. Já jsem si to velmi pečlivě studovala. Pane kolego, pojďte se mnou na tu Severní Moravu do těch vesnic a běžte těm lidem s těmi baráky, které jsou 50-60 let staré, vysvětlovat, jak vím, jakým způsobem jim zařídíte to, aby se měli. Prosím vás, víte, co by bylo nejlepší, abyste jim to dál nezdaňovali. Ne, pane kolego, nebudeme z toho teďka tady dělat důvod. Já vás potom nechám reagovat. Já vás nechám reagovat. Slíbila jsem všem prostor pro otevřenou otázku. Děkuji, že to respektujete. Paní Neruše Nerudová, stejná otázka. Co zachovat, co zrušit, co z čeho naopak lze udělat příležitost? Klimatická změna existuje, všichni zažíváme. My jsme první generace, která ji zažívá a myslím, že poslední, která s tou klimatickou změnou může něco udělat. Green Deal je třeba vysazení 3 miliard stromů, vyčištění 25 tisíc kilometrů toků řek. Green Deal jsou zelená 1 milion pracovních míst v zelené ekonomice. Green Deal je zachování biodiverzity, to znamená například zastavení vymírání včelstev, které v Evropě vymírají. Takže s Green Dealem jako takovým nelze a nemělo by se dělat vůbec nic, protože Evropě zbývá posledních 5 let na to skutečně zabrat a se změnou klimatu něco udělat. Ale co v Green Dealu chybí? Co dojednáno nebylo a je to chyba tady poslanců, kteří tam sedí už 10 let a mohli to dojednávat od roku 2018. Je jasné, kam jsme směřovali, kam směřovala celá Evropa. A ti největší odpůrci, kteří hovoří, že Green Deal zruší, tak to nedopracovali a seděli tam 10 let. No tak to je to financování. Ta finanční noha tam chybí. A my říkáme, že z Green Dealu potřebujeme udělat Real Deal, protože jsme jedna z nejprůmyslovějších zemí v Evropě. Na nás to bude velmi významně dopadat. Já chápu návrh Pirátu, nicméně ten objem financí, který bude potřeba, bude tak rozsáhlý, že prostě se bavíme o nové emisi eurobondů. Tak, jak jsme se bavili o oživení ekonomiky po covidu, tak teď se bavíme o nové emisi eurobondů. Tehdy všichni euroskeptici hovořili o tom, že pro ty eurobondy nebude žádný zájem. Nakonec byly poměrně rychle upsány na trhu. A já jsem přesvědčená, že ta zpráva, kterou zpracovává Mario Draghi a bude zveřejněna až tedy po volbách, tak jak by si skoro vsadila, že i jeho řešení bude nová emise eurobondů. A ještě jedna věc, jestli mohu k tomu plánu, já jsem si ho také přečetla. No a mně se právě nelíbí ty daňové slevy, protože my jsme jedna z nejprůmyslovějších zemí a takhle bychom přenášeli to břemeno na náš státní rozpočet a ty peníze by chyběly v nejrůznějších kapitolách. Proto my potřebujeme, Česká republika potřebuje celoevropské řešení, protože je jedna z nejvíc průmyslových zemí. Děkuji mnohokrát, jenom myslím, že se sluší dodat, že 10 let má zástupce v Evropském parlamentu i hnutí STAN, je to Stanislav Polčák, sluší se to dodat. Děkuji mnohokrát, pan Filip Turek. Stejná otázka otevřená a pokud budete respektovat, nechá
nechám vás potom reagovat a otevřu tu debatu, ale zajímá mě vaše řešení, vaše sliby, to, co chcete dělat. Samozřejmě Green Deal je potřeba rušit. Všechna možná nařízení Green Dealu jsou to nesmysly. V životě jsem neviděl tolik blbostí. Mám pocit, že to vymýšleli to filozofové typu Timmermans, von der Leyenová, kteří si myslí, že elektřina vzniká v zásuvce a peníze vznikají v tiskárně tady někde. Takže je to převýchova lidí, je to útok na domácnosti, je to útok na průmysl, je to útok na automobilový průmysl, na kterém je závislých 13 milionů rodin v celé Evropě. Obávám se, že Green Deal je jeden z největších podvodů vůbec jako v naší historii, protože je postaven a vlastně právně závazný na něčem, co ještě neexistuje, na technologiích, které nefungují, na nesmyslech jako syntetická paliva, o kterých mluví lidé, kteří vůbec neví, jak fungují, na věcech, jako jsou obnovitelné zdroje, které jsou postaveny na elektrárnách, které prostě potřebují regulační zdroje, točivé zdroje, to znamená větší závislost na plynu reálně. Že? Takže bohužel o tom rozhodují lidé, kteří nemají technické povědomí. A myslím si, že to zaplatí samozřejmě úplně všichni, protože on je to v podstatě jenom ohromný balíček zdanění úplně všeho. Takže je to jeden z největších podvodů na občany. Ta otázka obsahovala tři věci. Změnit, zrušit a něco zachovat jako příležitost. To tam nevidíte, pokud to nezmiňujete, jenom ať to správně. Já se obávám, že vzhledem k tomu diletantství většiny těch, co tady seděli 5, 10 nebo mnoho let v Evropském parlamentu, se to stalo v podstatě nezrušitelné za těchto podmínek, takže uvidíme, jak to půjde po volbách, ale myslím si, že úplně to zrušit najednou nejde, že to bude opravdu jako dlouhodobá práce a že si všichni musí uvědomit, že prostě my máme 10% jako Česká republika z automobilového průmyslu, skoro 7% má Evropa, 15% Slováci, Němci skoro 10 a mnoho desítek milionů lidí je na tom závislých. A i na průmyslu jako takovém. Firmy, které fungovaly 200 let, přežili nacismus, přežili komunismus, tak nepřežili tady tuhletu transformaci. Samozřejmě se všichni jenom vymlouvají na válku a na covid, ale je to touhletou zelenou transformací. Děkuju mnohokrát, pan Alexandr Vondra. Co změnit, co zrušit, co zachovat, v čem vidíte příležitost? Tak mě tady jako dojalo, kdy tady pan Pirát, jako, která v frakci zelených, jako tady 5 let, jako v zásadě s tou většinou zelenosocialistickou, prosazují jednu legislativu Green Dealu za druhou. Až se z toho všem točí doma hlava a teď to chtějí začít opravovat, jako to jejich dílo. Jako jo. To je opravdu legrační. Ne, tak teď jakoby... Ale to je ale lidovci tažená komise a to je ve vaší... Děkuju, pane kole, já vás potom nechám, ať si to vyříkáte, nechám, prosím, pane Vondru. Jedna legrační historka, jo. Tady vlastně to je kvestor, že jo, Evropského parlamentu, čili má na starosti vnitřní chod, čili v rámci jako boje proti globálnímu oteplování se tady přestalo klimatizovat. A my, jak si všichni víte, jak jste se tady dusili tu první hodinu. A musím teda složit poklonu vašemu štábu, že jste to tady prokopli a teď ta druhá hodina našeho pořadu už tady dá nechat. Jo. Děkuju za to, opravdu tady bylo velké teplo, já vám děkuju, že jste vydrželi. Já doufám, že to myslíte jako vtip, jo, protože to je jinak dezinformace tohle to je samozřejmě. To, co potřebujeme. No ne, to je skutečně pravda, tady se míň topí a míň chladí v rámci úspor. Ale pane Vondro, prosím vážně, to je vašemu přesně, plánu a mluvíte k voličům. To je to, co přesně potřebujeme, jako ty lidi z toho vašeho štábu, víc bojovníků, jako jsem já a další tady, aby jsme prostě při řízení tady tohle automobilu grizzlyho, prostě ne, jenom tady celou nohu na plynu, jako celou dobu nohu na plynu, tak začít používat brzdu, volant, jo, protože jinak se to vybourá, jo, a bude katastrofa. Můžete prosím být konkrétní, co byste z Green Dealu zanechal, co ne? Za prvé dát prostě pokoj už od tolika zákazů, příkazů, dotačních prostě systémů, protože jediný výsledek to má, že tady vytváříme trh pro Čínu, že jo, solární panely, větrníky, teď to bude pokračovat, tepelný čerpadla, prostě náš biznis kolabuje a čínský tady dobývá tenhle ten trh. To je prostě úplně špatně. Za druhé, prostě, jasně, je teplejc, tak se ale na to adaptujme, jo? Přizpůsobit se, jo? Místo toho, že tady bojujeme s něčím, kdy stejně ta Čína, která nás tady zavalí těmi výrobky, tak dál emisí vypouští, protože tam otvírají jednu uhelnou elektrárnu každý 2 týdny novou, jo? No, to je pravda, jo? A
Takže to, co my tady ušetříme za cenu těch šílených nákladů, tak oni do té atmosféry vypustí navíc a tím jako vlastně se nic nemění, jo? Čili my tady se obětujeme, ale ani naši děti nic nepocítí. Tak se víc adaptujme, jo? Víc se adaptujme, líp pracujeme s tou krajinou jako biodiverzita, zadržování vody. Když skončí ta byrokratická smršť, tak se usadějí i ty sedláci víc a ty farmáři a budou třeba souhlasit, protože je to i v jejich zájmu, aby na té půdě bylo méně chemie a mohli hospodařit dál. Děkuju mnohokrát. Já dojedu to kolečko, potom otevřu debatu a nechám vás zareagovat. Paní Klára Dostálová. Tak, děkuju moc za slovo. Stejná tak, otázka, prosím, ano, konkrétní ano, řešení, co slibujete, navrhujete. Green Deal musí reflektovat současnou situaci, ve které se nacházíme. Máme tady prostě po energetické krizi, po covidu, válka na Ukrajině. Green Deal je absolutně nerealistický, tak jak je teďkom připraven. My musíme samozřejmě podporovat ty věci, které se týkají zadržování vody v krajině, mokřady, to všechno určitě ano. Ale co se týká průmyslu nebo zemědělství, tady si skutečně legitimně začínáme podřezávat větev sami pod sebou. Musí se otevřít znova debata o emisních povolenkách. Já zase jenom pro diváky ukážu, jak jsme na tom s cenou emisních povolenek v kontextu samozřejmě všech ostatních. Je velký problém to, že emisní povolenky jsou obchodovatelné na trhu, protože to samozřejmě je prostě základem potom pro spekulace a všechny tyhle ty záležitosti. Začíná se nám stěhovat firmy do třetích zemí, protože samozřejmě Evropa se stala obrovsky přeregulovanou. A právě u toho průmyslu bychom měli začít s tou revizí toho Green Dealu, aby se z toho ten průmysl ve finále vůbec byl schopen zpamatovat. A musím se tady smát, protože my skutečně se musíme podívat. Zrušit zákaz spalovacích motorů. To je prostě jednoznačný. Musíme zrušit emisní povolenky pro domácnosti. Já se omlouvám, pane Kolejo, ale prostě to, co jste řekl, takže my to vytáhneme lidem z peněženek. Když na to pak nebudou mít, tak jim řekneme, tak jo, sociálně klimatický fond, tak my vám dáme dotaci. Co to je? Pro boha, proč to těm lidem děláte? Takhle proč to nefunguje, takový emisní povolenky? No, to vy říkáte, že to nefunguje. To pořádku, jo? Takže ty lidi, kteří dneska bydlí v České republice, protože vy prostě musíte si být vědomi toho, že jsou tam starší domy, mají prostě samozřejmě staré druhy vytápění, nemají zateplené budovy, takže vy na ně uvalíte tyhle ty sankce v podobě emisní povolenek. Je to prostě vrchol. Do toho všeho vy tady jste schopni jednat o tom, že prostě vymezíme chov dobytka, protože krávy prdí. Mně připadá, že jste se tady úplně všichni pomátli. Jako. Děkuju, dojedu to kolečko. Je vás tady 8. Pan Lubomír Zaorálek. Stejná otázka otevřená. Co zachovat, co zrušit? V čem vidíte vy jako sociální demokracie příležitost? Pokusím se, ale musím teda říct, že to, co jsem slyšel teďka pana Kolaju, to bylo pro mě dokonalé stělesnění evropské nabubřelé arrogantní elity, která vám sděluje, jakým způsobem to ještě tady je. Víte, co bude dělat? Evropská investiční banka by zároveň získala nový příliv financí. Ano, další finanční nástroje, to je vynikající nápad. Já vám něco řeknu. Já bych tady chtěl vznést demokratický protest. Evropa naprosto selhala, přátelé. Protože vy nemůžete dělat takovouto hlubokou společenskou transformaci, která zasáhne miliony lidí v Evropě. Vy nemůžete dělat bez těch lidí. Vy nemůžete dělat bez toho, že vedete s těmi lidmi dialog. Pane Zaorálku, já se omlouvám. Máte vy možnost teď mluvit k voličům, divákům a nastolovat svoje řešení. Pak se můžete pustit do kritiky Pirátů. Moje řešení je prostě na tom, že není možné dělat zelenou transformaci s bankami a velkými firmami, do kterých vy nabustujete jako kdyby nové peníze a ti lidi to zaplatí. Rozumíte? Takhle, když to budete dělat, tak žádná zelená dohoda nebude a nebude ani žádná reakce na klimatické změnu, protože tento váš arrogantní přístup zabije lidi, normálně lidi přece chtějí, aby se reagovalo. Každý normální člověk si prostě přeje, abychom reagovali, tady otepluje se, všichni vidíme, že musíme něco dělat. A co vy jste z toho udělali? Vy jste to převrátili bankám, vy jste to převrátili velkým firmám a jim jste dali desítky miliardů vydělat a lidi, domácnosti klesají, za 3 roky klesla životní úroveň domácnosti, ti chudáci platí energie jako a vám to nevadí, vy jste spokojeni, vy ještě přidáte v tom tempu. Franz Timmermans je člověk z vaší politické skupiny, proč to tady házíte na mě? S Francem Timmermansem. Vy skládáte Evropskou komisi. Franz Timmermans, když jsem mu řekl, že to spackal, tak mi řekl, já nic, já muzikant. Jako, vy jste v podstatě prosadili... Vy jste v Evropské unii prosadili de facto neoklasický model. Já vám to zopakuju ještě jednou. Pravicový model, neoklasický. Franz Timmermans je člověk z vaší politické skupiny. Terazky jsou majorom, rozumíte? Já tady přicházím a říkám vám, že tohle nebude sociální demokracie. Sociální demokracie dělá politiku s lidmi. A takovou to
transformace zažijeme. Děkuju mnohokrát. Když nebudeme dělat s lidmi, tak nebude vůbec. Pokud ji někdo dělal takhle elitářsky, tak to spackal. Pane za Orálku, pane Koleju, velmi krátce, ale ještě je tady pan Petr Mák. Vy mě tady napadáte za aroganci a vy si myslíte, že vy tady přijdete do Evropského parlamentu a celá skupina socialistů si prostě sedne na zadek a začne tady skákat podle vás. Ne, ty figury politické, které tam jsou velké a rozhodují něco, tak to jsou lidi, jako je Franz Timmermans, který jako zavedl Green Deal, tak to tady neházíte na mě, prosím vás. Když chceme zachránit demokracii, tak tam musí být sociální. Každá demokracie nakonec končí. Pane Zaorálku, děkuju. Kritizujete vlastní práci. Vy takhle rozbijete Pánové, demokracii v já Evropě. Chápu, že je to pro vás velmi důležité, že to je emotivní téma. Děkuju. Děkuju mnohokrát, omluvu přijímám. Pan Petr Mach. Prosím, stejná pro mě, otázka ano, a buďte prosím konkrétní, ano, co zachovat, co zrušit. Pro mě celý ten Green Deal, a já za chvilku vyjmenuji ty jeho nejvýznamnější části, byl ten důvod, proč jsem se rozhodl, že musíme kandidovat do Evropského parlamentu a musíme ho zrušit kompletně. Tak samozřejmě je úsměvné pozorovat, když tady vlastně skoro všichni říkají, jak je to hrozné, a jsou to všichni ti, kdo proto hlasovali. Já tak já vím, že ne, Kateřina, ne, ale samozřejmě socialisté, všichni socialističtí poslanci, kromě pana Zaorálka, který tu nebyl, a jo. A samozřejmě všichni piráti o tom nemluvím, Kateřina, to je výjimka. Tak samozřejmě pan Vondra ne, ale, jo, ten ne, ale celá jeho vláda. Pan Kupka to vítal, pan premiér Petr Fiala z ODS to vítal. Já jsem vám dala prostor, abyste mluvili a mluvili o svých řešení. Ano, a místo hlasovalo toho pro Green Deal, nejde se oproti. Takže co je na tomto nejšilnější, co musíme zrušit? Zákaz spalovacích motorů od roku 35 se musí zrušit. Systém emisních povolenek se musí zrušit. On nám zdražuje elektřinu, takže pokud elektřina je cca, řeknu, 5 korun za kilowatt hodinu, tak koruna v tom jsou emisní povolenky. Jo? To asi všichni s tím budou souhlasit. Tahá to peníze z kapes lidí. A další koruna je další součást Green Dealu, to je to povinné přimíchávání předražené solární a větrné a další energie do toho elektrického mixu. To je nejlevnější energie. No, tak no, ale bacha na to je bezvadný. Víte, kolik doplácíme na ty solární panely, co tam jsou postaveny? To nemáme úplně jako. No, nerozumíte další, tomu principu? Další to součást. Ne, prosím, nemluvte jeden přes druhého, děkuju. Povinné přimíchávání různých takzvaných jako biosložek do benzínu a do nafty, takže to všechno a na benzín chcete taky uvalit další emisní povolenky, na budovy je chcete uvalit. Takže my si tím Green Dealem tady podřezáváme svoji větev a je to potřeba zrušit jako okamžitě hned. Já jsem rád, že tady najednou ti, co proto všichni hlasovali, tak najednou to kritizují, samozřejmě s výjimkou Danuše, paní Danuše Nerudové. Takže je potřeba to zrušit a je potřeba zrušit všechny ty jeho složky. U toho zákazu spalovacích motorů, jak jste říkali v reportáži, tam v tom roce 26 je možné to zvrátit. U těch emisních povolenek je potřeba... Zvrátit, přehodnotit, je to možno přehodnotit? Bude přehodnotit, pro mě zvrátit, jako my budeme... Já jsem do toho šel, že tady chci najít kompletní podporu pro zrušení. Emisní povolenky, musíme najít podporu pro to, aby se našla většina pro usnesení, které vyzve Evropskou komisi, aby navrhla zrušení celého toho systému emisních povolenek. Platí to, že pokud někdo říká, že to má pomoci přírodě, no pokud my nebudeme tady jezdit na benzín, no tak on bude někdo jiný na světě kupovat tu naftu a dělat z ní benzín a samozřejmě, že se CO2 bude emitovat. A tady to, co tady pan Koleja říká, jako že budeme mít modernizační fond a další fond, to je prostě novodobý socialismus, totální přerozdělování pod novou ideologií, takže už to není pod ideologií komunismu, je to tady pod tou ideologií nenávisti k CO2, zelenou ideologií, která prostě ale ničí celou ekonomiku, ničí životy. Děkuju mnohokrát. Jak jsem vám slíbila, nechám vás teďka reagovat jeden na druhého, ale prosím, děkuju, že to někteří neděláte, že se neskáčete do řeči. Pane Kolejo, sesypala se tady nevásilná kritika, že jste jednak celou dobu podporovali věci, které se týkaly Green Dealu, teď se z toho snažíte vycouvat a také říkáte, že jste jediní, kteří to chtějí opravit. Přitom slyšíme velmi konkrétní návrhy, co z toho je špatně. Od ostatních stran. Takhle, tady slyšíme různou kritiku, co je všechno špatně. Neslyšel jsem teda ani jeden návrh, jak se poprat s tou klimatickou krizí. Prostě tady v Katalánsku protestují zemědělci kvůli tomu, že tam mají sucho a že prostě mají obavy, že už nebudou mít tento rok vůbec žádnou úrodu. Já bych skutečně nerad, aby jsme se tady sešli za 5 let a měli debatu o tom, jak protestují v České republice zemědělci, protože prostě to sucho došlo až do České republiky a prostě čeští zemědělci nemají úrodu. Proto jsem přesvědčen o tom, že musíme něco dělat. Já tady od vás
co tady to velmi silně kritizujete. Jsem neslyšel ani jeden návrh, jakým způsobem chcete bojovat s klimatickou krizí. To je jedna věc. Promiňte, a druhá věc je další přerozdělování peněz s tím, že nakonec to stejně celé zaplatí střední třída. Já to řeknu, tady padlo, že najednou jako Piráti to nějak kritizují. Já jsem řekl naprosto jasně, ty klimatické cíle jsou správně, to, co tam chybí, jsou peníze a ty peníze musíme na to někde vzít. A ten důvod je velmi jednoduchý, protože celý svět prochází touhle ekonomickou transformací. Jak ve Spojených státech, tak v Číně. Proč si myslíte, že ta Čína produkuje ty elektromobily? Protože v tom vidí tu budoucnost. Protože má strategické zdroje k výrobě elektromobilů. A ty peníze my chceme přinést právě skrz ty daňové úlevy. Já skutečně jako nesouhlasím s tím, že by daňové zatížení v Evropě bylo příliš nízké a že by tam jako nebyla možnost pro ty daňové úlevy. Já si myslím, že tam skutečně ten prostor je. To daňové zatížení v Evropě umožňuje, má ten prostor pro ty daňové úlevy. A když těm firmám dáte daňové úlevy, když budou investovat do těch projektů, které rozpohybují tu ekonomiku směrem k moderní ekonomice, k modernímu průmyslu, tak oni to budou dělat a tím pádem se dostanou peníze. Ale to je jediný způsob je, aby Evropa neschudla, protože jinak Evropa schudne. Já bych ještě rád jenom reagoval na jednu věc, protože paní Nerudová byla jediná, která řekla alespoň jednu jako konstruktivní věc. A to byly ty eurobondy. Já neodmítám a priori eurobondy jako takové, ale musím říct, že to není nějaká zásadně inovativní myšlenka, protože samozřejmě, když potřebujete někde získat víc peněz, tak to zadlužit se je první, co vás napadne, což jsou ty eurobondy, zadlužit se společně jako Evropa. Ale konec konců, my jsme to už do velké míry udělali a nepanuje úplně velká spokojenost tím, jakým způsobem ty peníze jsou používány. Děkuju, pane Kolejo, je vás tady ještě dalších sedm. Způsoby, jak najít peníze na investice. Pane Turku, prosím, pojďte reagovat. Čína ovládá strategické zdroje v Africe a v Jižní Americe na výrobu všech baterií a všeho potřebného k elektromobilům. Jiné automobily nikdy dobře vyrábět neuměla a my ještě dotujeme její produkty a děláme politiku, která nahrává čínské ekonomice. Je to sebevražda. Absolutní. To je jedna věc. Druhá věc je to, že samozřejmě my jako lidé na planetě produkujeme 3,5% antropogenních emisí. Z těch 3,5% 8% necelých produkuje Evropa. Z toho je 16% doprava a z toho je přibližně větší polovina automobilová doprava. V České republice je třeba 16 let průměr. To znamená, že když začneme nová auta vyrábět zmrzačená nebo je zakážeme, tak tomu vůbec ničemu nepomůžeme, jenom zničíme průmysl, který nás tady všechny živí. To je další moment a chtěl bych potom ještě na pana Vondru, když měli z pozice místopředsedy ODS, když jste měli předsednictví, proč jste něco neudělali proti Green Dealu? Proč jste něco neudělali? A to stejné pan Niedermayer samozřejmě hlasoval pro zákaz aut se spalovacími motory. Ty jste s ním na jedné kandidátce, stejně tak jako hlasoval pro ten migrační pakt dneska pravděpodobně. Tak já bych chtěl vědět, proč se ta politika takhle prezentuje a děláte úplný opak. To, že vy to říkáte, že to je dobrý, vy tomu vůbec nerozumíte. Tam tomu rozumím. Ale... My tomu rozumíme, my jenom pane Turku, nechám reagovat pana Vondru. Pane Kolejo, měl jste velký prostor tady v tomto tématu. Udělal něco pro záchranu, možnou záchranu. No Euro 7, kterým se chlubíte, tak jste jenom upravil na formu, kdy to ty automobilky mohou vyrábět, ale ty nesmysly, to znamená... No, ale o co jde? To měření emisí z brzd a z pneumatik a tyhle ty věci, ty emise už níž, než... To mi nevadí, protože to je férový, to je pro všechny ale neexistuje, automobily. Neexistuje metodologie, jak to dělá. Zajděte si na technickou kontrolu a zeptejte se, jak se to dělá. Jsou vážný problém. Pane Turku, nechte prosím reagovat. Byla to vůbec, jako rozumíte? Vy tady jako slibujete lidem, že vše jako zrušíte, nic nezrušíte. Já nejsem místopředseda vládnoucí strany. No to ne, proč nezrušíte? Proč nezrušíte? Paní do Eurovolema slibujete, když se dostanete do Eurovolema, co zrušíte. Dopadne to jako s Petrem Machem, ten už tady jednou byl a po dvou letech to vzdal. Vy jste tady velmi dlouho. Budete s náma hlasovat pro to zrušení Green Dealu. Pane Machu, já vám dám znovu prostor, když budete všichni mluvit jeden přes druhého, nikdo vám nebude rozumět. Pan Vondra dokončí myšlenku, půjdu dál. Někdo udělal něco pro záchranu spalovacích motorů, první krok, tak jsem to já. Protože jsme zajistili, že to ty automobilky nevyřadějí z výroby hned. Teď a o tohle za rok. Ne za rok. Absolutně. Prostě budou to do roku 2035 to budou vyrábět. To znamená, lidi, kteří si nemůžou dovolit ty Mercedesy, tak si prostě budou moct koupit ty Fabie, Scali, Seaty a ty levnější auta ze spalováky. Zároveň v roce 2026 ty, kteří se dostaneme do Europarlamentu, tak otevřeme i tu legislativu, která to zakazuje v roce 2035. A budeme to chtít uchovat spalováky,
protože já věřím, že budou možnost dokonce využívat syntetický paliva a že to bude fungovat. Syntetické. To je fantasma. Vůbec nevíte, to není to žádná fantasma. To jsou věci v laboratorních podmínek. Co chceme tady dělat? Chceme především skutečně nastartovat jako jaderný program výroby elektrické energie, protože to je jediná možnost pro nás, který máme malou kapacitu v těch jiných obnovitelných zdrojích. Prostě my nemáme podmínky pro soláry takový jako Španělsko. My nemáme podmínky pro větrníky tak jako Holanděni na Severním moři. Čili musíme to nastartovat z jádra. Musíme tady dovytvořit podmínky tak, aby to jádro skutečně nebylo jakkoliv ostrakizovaný. Potřebujeme lepší složení Evropského parlamentu k tomu. Pak na to můžeme, podobně jako to plánují Francouzi, postavit i vodíkovou ekonomiku, protože můžeme vodík vyrábět z toho jádra. V tu chvíli můžeme používat jádro i na balancování soustavy, jo, protože jinak to nejde, jinak musíte mít plyn, jo, ten zapnete, vypnete, jádro to nejde. A to je první balík věcí. A druhá věc, co budeme chtít dělat, skutečně ty adaptační opatření v krajině. Protože tohle Timmermans tady rozjel tu velikou dekarbonizaci, pak narazil, že jo, mimochodem teda ved Holandsku k spojenou kandidátku zelených a socanů. Já jsem kurát, jo, jako pardon. Prohrál. Jste ve frakci zelených. Děkuju, pane místo, omlouvám se, ale z časových důvodů, ať se ještě dostane na ostatní kandidáty. Potřebujeme fakt trošku tady jinou Evropskou komisi než tuhletu a budeme ji podle mýho soudu mít. Děkuju. Paní Danuše Nerudová, v roce 2026 budete mít, pokud se stanete poslankyní, možnost hlasovat o nějaké revizi toho plánu na zrušení spalovacích motorů. Jak byste hlasovala? Tak já se k tomu dostanu, ale nejdřív tady budu reagovat na tu neuvěřitelnou komedii, která se tady odehrává, že nám tady zástupkyně hnutí ANO říká, že bude jako kontrolovat, jak efektivně se vynakládají prostředky z evropských fondů. Promiňte, to je vlastně úplně neuvěřitelné. Ministryně, která seděla a kryla financování toastového chleba a všechny věci, odmítala vydat audit Evropské komise, bude kontrolovat efektivitu vynaložení evropských peněz. To je opravdu chucpe, že vám není hanba. A já bych chtěla říct, že ty spalovací motory jsou jakou jednou částí toho Green Dealu. Jo? A pro mě jsou velmi důležité podmínky v těch regionech, to, jak se těm lidem žije. A tady chci říct, že skutečně potřeba dělat ty adaptační opatření, protože v Pardubickém kraji nemají lidé vodu ve studni. Na Žďársku kůrovec kvůli klimatické změně sežral les. To jsou všechno opatření, které je prostě potřeba dělat. A já jsem velmi ráda, že tady o těch opatřeních rozhodují klimatologové, nikoli v technici, protože klimatolog je ten, který zkoumá tu změnu klimatu a ví, že skutečně vymírá hmyz, prostě snižuje se biodiverzita, snižuje se kvalita půdy, mimo jiné kvůli tomu, že používáme nadmíru chemických hnojiv. A není náhodou, že šéf vašeho hnutí je proti, protože teď koupil chemičku v Rakousku. Takže skutečně důležité je, a já souhlasím s panem Kolajou, já jsem tady neslyšela jeden jediný návrh, který by se týkal zlepšení kvality života lidí v regionech. A musím říct, že je pro mě dechberoucí jít s programem Bořím nechci. Víte, já s těmi lidmi v těch regionech mluvím a oni jsou si vědomi, že tyto volby do Evropského parlamentu budou rozhodovat o tom, jestli zvolíme populisty nebo extrémisty, kteří pro ty lidi v těch regionech neudělají vůbec nic. Moc krát děkuju. A nebo jestli zvolíme aktivní lidi, kteří pro ně něco udělají a budou se aktivně zasazovat o to, aby se jejich podmínky života v těch regionech zlepšily. O tom jsou tyto evropské volby. Děkuji mnohokrát, pane Machu, já vám dám prostor, ale teď na paní Kláru Dostalovou, protože ta kritika velmi silná mířila. Ano, děkuji. Já jsem se opravdu jako tak dlouho už jako neuposmála, protože paní Nerudová, vy dneska fakt nemáte svůj den, teda jo. To je jako sorry, ale prostě to je fakt jako hrozně vtipný. Tak, jako jestli vysvětlujete lidem v regionech tuhle vaši politiku, jako vysvětlujete právo veta, což je pambu teda, jo, takže to prostě jako mimo. Já jsem naopak říkala, že je úplně absurdní, že vytáhnete z lidí peníze, abyste jim to v zápětí vracet přes dotační prostředky, jo, takže žádný kontrole dotací, to se tady opravdu nebavíme. Já ale to jste dělali, kdo zaplatil továrnu na toustový chleb? Tam jsme platili daňový poplatníci, České republiky. Inovace technologických, když vy tady schvalujete něco v rámci kohezní politiky, ty pak ani vy v tom sami nerozumíte. Když tam přece celý operační program se jmenuje technologie a konkurenceschopnost. To tady přece vůbec nejde o to
toastový chleba. Pro boha, pane poslanče, jak vy můžete sedět na svý židli? Víte, jaký je rozdíl mezi námi dvěma? Víte, jaký je rozdíl mezi námi dvěma? Tomu, aby se vytahovali peníze lidem. Jsem proti tomu a vy tady vlastně vytváříte sociální klimatický fond. To je úplně jiná jako hezní politika. Nejdřív si to z nás nastuduje. Financovali jste toastový chleb. Mohli jste mít vodu ve studni, ale financovali jste toastový chleb. Tak, podpořili do jednoho. Prosím vás, já jenom říkám, že to je chyba. Že prostě není možný vytahovat lidem v rámci emisních povolenek na domácnosti peníze a zároveň říkat, a když na to nebudete mít, tak my vám to dáme přes sociální klimatický fond. Tak to nedělejte. Tak to nedělejte. Děkuju mnohokrát. V tuto chvíli už vám diváci nerozumí, jenom poslední věta paní Dostálová. Pak ještě nechám reagovat všechny, co jste v tom druhém kole nebyli. Když se tady budeme bavit o Green Dealu nebo těchto blbovinách, tak Evropa má podíl na emisích 8% na celosvětových. A my si skutečně musíme přiznat u té revize Green Dealu, že my ten svět nezachráníme. A když už jsme tady narazili na to zemědělství, tak Evropa za 25 let snížila emise ze zemědělství o 25%, USA vzrostly o 6%, v Číně a Indii o 24%. A v Brazílii o 47%. Tak prosím vás, opravdu se pojďme bavit o Green Dealu, co prostě zrevidujeme, co zrušíme, jinak tady skutečně dál se nebude dát žít a ty lidé budou prostě z té Evropy odcházet. Pan Zaorálek, děkuju moc krát. Já si ale stejně myslím, víte, že ty volby nebudou o tom, co říkala paní Nerudová. Já bych si přál, aby byly o tom, aby ti, kteří tady dneska vystupují a říkají, že zajistí to, že Evropská investiční banka a další dostanou nový příliv financí, tak aby tihle byli nahrazeni těmi, kteří tady konečně začnou mluvit za lidi a za ti, kteří se s úžasem dívají na vás a děsí se toho, co v tom dalším období. Takže aby Evropský parlament byl opravdovým bojským bojištěm, kde lobbysté nebudou ty banky, ale ti, kteří budou mluvit za lidi, to bych si přál, aby ty volby o tomhle byly. Tak vy bojujete proti tomu, aby lidi měli dobrý důchody. Teď ta Evropská investiční banka je zrovna instituce, která má prostě jako rating AAA a s těma investicema pracuje skutečně velmi efektivně. A vy teďka jako říkáte, my nechceme dát lidem teda možnost, aby měli jako super důchody. Jo, to jako od socialisty bych tohle fakt nečekal. No, my totiž máme průběžný systém, který je největší garancí toho, že lidé mají šanci ten důchod dostat. A proto se všechny vaše banky dneska, ty způsobí, že přijdou o všechno. Děkuju mnohokrát, pan Mach, potom paní Konečná. No, pro mě to je, že tady sedí jakoby jeden socialista vedle druhého, jeden by chtěl dotovat toastový chleba, další vydávat evropské dluhopisy na financování nějakých nesmyslů zelených. Všimněte si, že paní Nerudová vám neodpověděla na tu otázku. Vy jste se jí ptala, jak bude v tom roce 26 hlasovat, až se bude případně debatovat, jestli revidovat ten zákaz spalovacích motorů. Prostě vám neodpověděla. Já bych se na to stejné zeptat pana Vondry, protože on mi tady vmetl, co já zmůžu, že jsem tady byl kdysi jako jediný v tom názorovém proudu. No tak my jsme teď frakce, která posiluje, která posílí a budeme žádat všechny další. S náma ale budou nejenom hlasovat proti Green Dealu ti, co jsou u nás ve frakci. Bude proto hlasovat samozřejmě Fidesz z Maďarska, bude proto hlasovat Právo a spravedlnost. A já pevně si pořád pomýšlím právě i na pana Vondru, akorát on kolem toho mlží. A faktem je, že ODS, hlasy pana premiéra, hlasy pana Kupky, ten zákaz spalovacích motorů prostě prosazovala a uvítala. Oni se tím chlubili, že prostě to zakázali s tím, že jenom dovolili nějaký pofidérní syntetický paliva, což je nesmysl. Jo. Takže já bych chtěl slyšet jako jasnou odpověď, když mi pan Vondra vmetl, co já zmůžu a že to nezruším. A já říkám, já jsem jdu proto, abych to zrušil. Takže pomůžete mi v tom? Pane Vondro, prosím ještě. No, vy budete, když se náhodou sem dostanete, což si myslím, že není pravděpodobný, ale kdyby ano, tak doufám, že vy pomůžete mně, protože se mnou se tady bavěj. To je jako ten základní rozdíl. Ano, ano, i z frakce ID mě někteří podpořili, jo, protože se mnou se bavili a já jsem byl schopen sehnat tu většinu. Tak ale musel jsem se dohodnout i s Francouzi, musel jsem se dohodnout s Itali, musel jsem se dohodnout s dalšími. Voličem, tak bych se bál hlasovat ale pro vás, že bych tím zvolil i toho Niedermayera, který tady proto všechno hlasoval. Ten, prosím pěkně, se mnou se tady bavili. Jo. To je totiž to, my tady nabízíme jako kompetenci, nějaký znalosti toho. A budete prostředí. Nebo nebudete hlasovat se mnou proti tomu Green Dealu? Až budeme Green v roce 26. Green Deal tady nikdo nezruší, ale až budeme hlasovat o tom, jestli zachovat spalovací motory, to já tady určitě budu ale iniciovat. Ale na emisních povolenkách trváte. Že nejenom vy, ale i další. A jak bude hlasovat pan Niedermayer, který ho máte. A na emisních povolenkách ale trváte, že ty se zachovají. Pánové, děkuju. Paní Konečná, prosím. Já myslím, že tady jako zazněla jedna zásadní věc. Pan kolega Vondra nám tady slibuje, že budeme mít jinou Evropskou komisi než tuhletu. A česká vláda zatím diskutuje o
paní Danuši Nerudové, která sice možná není populistka, extremistka, ale je obrovská naivka, což nám tady dneska předvedla. A nebo o panu Kolajovi, který si zase chce zadlužovat ty lidi a půjčovat úplně na všechno. Pane kolego Vondro, ne. To si prosím vás přečtěte ještě jednou, to vůbec tam není napsaný. Pane kolego Vondro, prosím vás, můžete alespoň jednou jako ODS opravdu zasáhnout. Já se totiž obávám, co tady z té České republiky do Evropské komise vyšleme. Protože Timmermans bude možná někdo, na koho budeme s láskou vzpomínat, když slyším tohle. Ne. Děkuju mnohokrát. Proférovost, já to téma nemohu, proférovost úplně, tak to jsme ze stolu. Téma kandidáta do Evropské komise, je to velké téma i v České republice. Já využiju toho, že paní Nerudovou i pana Kolaju mám tady v jednom studiu, za mě poprvé, protože se vede debata, kdo je tím kandidátem. Vy jste už oficiálním kandidátem za Pirátskou stranu, pane Kolajo, vy, o vás se mluví, paní Nerudová, kdo to teda navrhuje? Pirstan, Stan, Piráti, jak to bude, paní Nerudová? No já se obávám, že ani jeden z nás vám tuto otázku nemůže odpovědět. Chcete být eurokomisařkou? Protože ani jeden z nás nebyl v té místnosti. Rozumím. A otázka velmi osobní. Chcete být eurokomisařkou? Já hovořím o tom, že kdyby mi to bylo nabídnuto a nominuje vláda, tak by mi samozřejmě bylo ctí, ale mně nic nabídnuto nebylo a nic nebylo nabídnuto ani kolegovi Kolajovi. Takže myslím si, že tyto diskuze a spekulace jsou opravdu předčasné a jsou velmi zajímavé, protože Česká republika je jediná země, která tady toto řeší ještě před volbami, protože většina zemí toto řeší po volbách to, a dává prioritu do jednání. Se, to není úplně pravda. V některých zemích se už dávno rozdělují portfolia. Děkuji portfolia, za odpověď. Ale ne osobnosti, portfolia. No, je to politika, jsou to i osobnosti, pane Kolajo. Vy chcete být eurokomisařem, nominuje vás Pirátská strana, děkuju. Premiér nicméně řekl, že to pochopil tak, že tu ústní dohodu, že to bude Stan. Já jenom chci na začátek říct, že jsem velmi rád, že mě takhle vlastně jako reverzně paní kolegyně konečná podpořila, protože když něco komunisti podporují, tak mě to jenom, když něco komunisti kritizují, tak mě jenom utvrzuje v tom, že to dělám dobře. Tady ta dohoda, si myslím, paní Nerudová to říká správně, ani jeden z nás dvou v té místnosti nebyl, ale prostě když si přečtu média, tak já tam vidím prakticky od všech politiků všech vládních stran, kromě Starostů, napsáno, že jsou to Piráti a Starostové. Takže já si myslím, že z tohohle toho pohledu je to nerozporné a jestliže prostě jako Starostové to vnímají jinak, tak mě to trochu mrzí, že kolem toho je takovýhle jako zvláštní konflikt, protože si myslím, že místo toho, aby tady jako někde v médiích si spekulovalo, jestli tahle strana nebo tamta strana, tak prostě pojďme se bavit spíše o tom, jaké je to portfolio, které pro Českou republiku chceme. Děkuju a jestli máme lidi, které jsou schopně to portfolio naplnit. A já jsem tady v Evropském parlamentu 5 let členem předsednictva Evropského parlamentu, mám kontakty vlastně s těmi nejvyššími politiky v Evropské unii. Omlouvám se, že vás takto utrhnu. Děkuju mnohokrát. Mám zkušenosti. Děkuju mnohokrát za to vysvětlení. Bude to tématem dalších debat, nejenom této super debaty. Dámy a pánové, mockrát vám děkuju, že jste se zúčastnili tohoto velkého, pro vás možná náročného, ale pro diváky velmi zajímavého tématu a to je super debata, formátu a to je super debata. Děkuju mnohokrát a děkuji i vašim podporovatelům, že tady byli ve studiu. Děkuju, nashledanou. Děkujeme za pozvání. A vám, milí diváci, děkuji, že jste sledovali první superdebatu lídrů do Evropského parlamentu. Já vracím slovo z Bruselu do Prahy. Díky, že jste se dívali a hezký zbytek večera.